Ahoj, vítám vás u nového rozkecána, klasicky vás zdraví úderná dvojice Vilko a Práža, ahoj. Ahoj. A zdraví vás i nejlepší Argentínec v Paříži jménem Icardi. <laughs> <laughs> Akorát jsme dokukali zápas Paříže s tím, Paříže s Lyonem a a Icardi tam zandal rozhodujícího góla. No Velko pojď nám říct, o čem se budeme bavit, kromě elitního Argentince Icardiho. Nejlepšího juhu američana v PSG ne asi nejlepší homerčan v PSG. <gülý> Mauro Icardi. A... <gülý> Mauro si jede svoj. A no, no pojď, pojď, nám říct, co kromě nejlepšího Jihomeričana v Paříži budeme rozbírat ještě. Budeme rozoberat Kumana, kterého jsme už rozoberali i teraz v podcastu o Barceloně, který jste ještě zjavně nepočuli, ale budeme trošku aj tu rozobereme, můžeme takto podvojit si. Vás trošku navnadíme na podcast o Barcelone. Potom máme Ronalda a jeho víkendový zápas proti West Hamu. Uh, Takéž tu máme uh, derby Chelsea Tottenham, ďalej Guardiolu, ktorý remizoval so Southamptonom, uh, Rajula opäť keca o polovi podbovi, pozdravujeme ho, uh, Bayern Mníchov, Thiago Alcantara, Kingsley Coman, no a aj Messi spomaluje Paríž, no a hrdina je Mauro Icardi, čiže takéto témy, které se dosť veľkej časti venujú práve víkendovým, víkendovým zápasom, takže Coman za krízy Barcelony nemôže Luky. Ještě jednou? Koman za krizi Barcelony nemůže. Prvá téma. To je moje téma? No jo, já moje jsem téma. mu nadpis. Aha. Uh, Barcelona se za poslední dobu nenachází v ideálním rozpoložení a ta, to ať už z hlediska financí nebo toho, že ho na nohách bačko je to pěkně nepříjemný, takže se sundám sekundu. Už je tam nemám. Uh, vnitřní vztahu mezi prezidentem Laportou a trenérem Kumanem nebo herního projevu. Podle analýzy denníku Marka... <laughs> analýza denníku Marka, to musela být velká, velká jízda, <laughs> by se však současný stav neměl dávat za vinu Kumanovi. Kuman by vůbec neměl být obvinován za to, co se Barceloně momentálně v fotbalově děje. Je to zkrátka o nedostatku možností. Na chvíli zapomeňme, že ten tým byl oslaben, že, to ne, že tam není Messi nebo Griezmann. V tuto chvíli mají i tak početné absence. Bayern Mnichov přijel na kampnou a chyběl mu jen Tolíso. V Barceloně naopak hned pět hráčů. Dest, Dembele, Faty, Agero a především Martin Braithwaite. Uh, já nevím, jak moc jsem rozebíral Barcelonu, jsme oni měli celý podcast dneska, ne? No, mali jsme dneska celý podcast, ale toto vychází skôr. Tohle vyjde skôr, určitě Ano, no, určitě ve, Jo, hele, tak ve... A jo, vlastně to je pravda, to je rozkecáno. Mm -hmm. Hele, no tak... Uh... Jako nemůže za to Kuman prostě, tak to jsme říkali v tom, v tom jako barcelonském. Určitě, tam to budeme a... mať viacej, jakože rozobraté, bol tam aj Honza. Určitě, jsme uh, no, vlastně o Kumanovi k tomu, ako verí, k tomu neverí. Uh, Určitě za to podle nás asi se shodněme, asi si za Lukyho, že za to Kuman nemůže. Uh, někomu sám... <laughs> Čo jsem povedal? Jsi mi tu fotku, jo, fotku vole, jo, meziho, jo, jo, vole. to vole. <laughs> back, <laughs> Já už jsem to ukazoval do webky, tu fotku. <laughs> je hodně vtipná. No a komanda za to určitě nemůže, tak za ty zranění asi těžně. No a ta situace, víme, to je prostě dlouhodobý problém Barcelony, Bartomeu, financie. Rozoberali jsme tam vlastně i to, že Emerson byl reálně nejlepší pravý back, ale museli spreč. A dávalo to zmysel z pohledu financí rovnako tak Griezmann bol asi najnebezpečnejší ofenzívny hráč Barcelony, ale musel jít a nikto nemůže povedať pol slova. hoci opět opäť posilnil Atlético, ale to jiný by Griezmana zobral? No len Atletico. Takže ťažké rozhodnutia pre Laportu, ale museli ich asi urobiť, boli správne. Kuman na kvalitě kádru určitě určite utrpel. A já ja jsem to aj povedal v tom podcastu o Barcelonie, tam to bude detailne, že mne sa nepačí tá kritika na Kumana. Nehnevajte sa, ale akože já ja som čítal také komentáre na, po zápase s Bayernom, že prostě Kuman defenzíva, protiútoky, bránili jsme. Dostali 3 smolné góly, to je fakt. Cíte si nic neprodukovali, ale kdyby to skončilo 0-0, tak by ste všetci hovorili, že prostě aký odvážný bojovný výkon alebo něco. nevím, nehnevajte se za mě, Kuman robí to, čo môže. Asi by sme našli aj niekoho, čo by s tým týmom asi dokázal uhrať viacej, ale ako sme sa aj zhodli v tom podcaste, taký manažer by to nevzal. Takže Kuman, klobúk mm -hmm. dole prostě, že robí s tým týmom to, čo robí. Viem, že možno ste všetci nadržaní z toho, že má prísť Šavi alebo niečo, ale uh, za mňa osobně Old Kuman a před Šavim. Ako nie, je o, čom. nie je o čom. Tak to je jasný. Takže To je ako za mě jednoznačně také. určitě najdeme vo svete veľa možno aj lepších voľných manažérov, ale kámo, i v takejto situácii do Barcelony, to, to len blázon urobí, len blázon. To fakt urobí manažer, který buď už na, nemá na klub a je prostě nejakou jako že poslednou možnosť ňo pre Barsu, ako Kuman, hej. Nikdy by som nečakal, že Kuman hmm. skončí v Barse. Ale vieme, ako že on potom Evertonu, ako išiel dole a tak, tak Barca bola pre neho, ako že nemáš čo stratiť, jo? Ale aby šel například, teraz si vymyslím, nějaký zidan do Barcelony, ako viem um, úplně jako že z uh, ale prostě v životě by tam taký manažer nešiel kámo. Že v životě. No to Takže já jako, ja nevím, co očekávají fanoušky v Barcelony, že nechtějí jedna Kumana, ale povedzte mi jako nějakou alternativu. Reálnou. Okrem toho vášho šaví. No jasný. Kámo, ta, ten konte je docela jako, reálná možnost. Kámo. Já si nevím představit, koho z konteho v Barceloně. Ako já si myslím, že... Proč ne? Bola... Já, já nevím, kámo. Já jsem to v tom podcastu načrtol, že by to mohla být pro něho velká výzva a podobně. Ale s tím jeho futbalom to, co on predvádza, mi to přijde úplně, že anti-barcelonské. Ale si to, že tak Kuman jako hraje to... už takou anti trošku. No jasně, tak jako, hele, teď asi tak jako anti-barcelonský to je, ale tak chceš vyhrát. Ale kámo, věc, napadla, Konte a Plat. No to je taky pravda. Kámo, to je nějakých 20 mega. To nemá 20. No, no určitě má 20. Kamo 20, nemá ani žádný hráč, ty vole. Tak 17, kámo, 15, určitě. Kamo 20 má, 20 nemá ani ten, ne. Jo, Ronaldo má 20 asi, no. no. určitě, že má. No, kámo, a kolik máme si, jako? Kámo, v má 17 milionů. Libia. No. No, kámo, ale počkej, to, ne, to je hrozná raketa, protože ono se psalo, že Messi má 30, ne, v Paříži. No. Ale Ronaldo by měl mít jakože méně než polovinu. Mm. Což nevychází. To Messi musí mít teda více jak 30, protože co já jsem koukal, tak Ronaldo má 430 tisíc liber týdně a Messi má milion 300 000. Mm což pak nevychází, že jeden má 20 a druhý 30. To je úplně No jasné, to číslo, jsou jiné čísla, ale pozerám, kámo, 20 milionů konte, reálně 20 na sempreinter.com, konte 20 milionů plat. OK, tak to je šílený, no. Tak to je jakože brutál šílené. To, no, mi tam vlastně ani nespomenuli. My se tomu kontemu to vlastně ani... nemá nikdo asi, ne? Tohlej. Kámo, tak konte je pravidelně z nejlepších platených manažerů. Já nevím, či právě v Interi hmm. bolu, že úplně nejlepší platený na světě. Kolik má Guardiola? Můžeme pozrět. Ale pro mě Conte je suverénně kámo, nejlepší. Jako 20 je fakt nesmysl. Tak jako vy svoji cenu no. E, Guardiola má vraj, že po podpise zmluvy. E, no. 15 milionů libier ročně. 19 milionů dolarů, to je nějakých 17 milionů má asi Guardiola, čo pozerám. Někde píše, že má i 20, někde píše 17. Ale je to prostě úroveň konteho, kámo. Úplně to naj, to najvěc. No jasně, budou, budou mít prostě stejně. No. Hmm. A tak tam nikdo další už tolik mi nebude, že jo? No asi, asi teda ne. No určitě ne, tam není nikdo by měl. Takže na to jsme nejako nějakou pozerali, to by mohl být velký problém. No a ten Conte, že myslí, že by to vzal, pro něj by potreboval nějakou garanci, nějakou financí do leta. A to může otázné. No, no, to, jako, no, to on, on, by určitě chtěl, on bude chtít vyhrávat. On to, tak on to říkal, že, že kvůli tomu, nebo někdo, nebo jeho agent to snad říkal, nebo někdo, že, že nešel do Tottenhamu nebo Arsenálu kvůli tomu, že chce jako winning projekt. No jasné. Kámo v Barcelona aktuálně není winning projekt. No aktuálně ne, ale to ani Inter nebyl na začátku aktuál, jako winning projekt. Kámo, ale prostě je, ten Lukaku, Lukaku mu tam koupili hněď, aj toho Hakimiho kámo. Chápe, no že prostě nebyl to možno winning, ale prostě povedali, ok, přijdi ti Hakimi, přijdi ti Lukaku, máš tu Lautara, máš tu Skriniara, De Vry a Bastoniho, top obranu, povedme si upřímně. Máš tu barelu, mm. máš tu Broza, kámo, tak jako ten Inter, který prevzal Conte a ktorý dostal po prvom přestupu, jako je někde úplně jinde, jako terajšia Barcelona. Barcelona. Jako bylo lepší, ale neřek, že jsou úplně jako jinde, no. <sled> <sled> ta obrana? Ale, no jako takhle záleží prostě... <laughs> ono, když to pak bereš, tak ty hráči, jako já souhlasím, že momentálně jo, ale když, tam, když tam přicházel, tak Barela nebyla žádná hvězda. Víš, kdo znal kámo Barelu? Nebo neříkám, že jsem ho neznal, ale jako... Jako chápem, uh... no, ale kámo už malá, přece tu výkupku nějaký Víš, on z něho kámo udělal, on udělal z Barely jako, tu, jako že tu hvězdu, že jo před, před jeho příchodem Barela nebyl žádná hvězda, byl prostě normální italský záložník. Jako, kvalitní nic, nic, extra. Kvalitný. No kvalitní, ale, ale, ale určitě to nebyl taky ten typ, který se že hej, ten hraje skoro všude v základu. To stoprocentně ne. Jako. No to, to asi ne. To, jako, to, v žádném případě. Ale kámo. cenu už měl vtedy vysokou, kámo. No, nem, futbalistu no, má, kámo vysokou cenu. No ok, ale, ale nedá se to srovnat s tím, na jaký úrovně <hk> teď. No tak to určitě ne ne, no, jakože... no, nevím, podle mě jako je to možnost, kdyby, mu, kdyby vyřešili nějak finance a slíbili mu, že mu přivedou některý třeba dva nějaký kvalitní hráče, tak věřím tomu, může by do toho šel. Ako je, je, to dost možné, no, ale uh, je stále podle mě uh, že půjde někde úplně jiný Conte. No. Ta je, nevím, pre... mě by se to možno páčilo vidět Conteho v Barce, ale nevím, jednak jeho plat, jednak jeho očekávání, co chce prostě hráčů. A jednak fakt takový bolo by to velmi zvláštne sledovat Conteho v Barcelonie, že fakt mi to tam vůbec akože nepasuje. Že Conte v reále, poviem si, jo, ale Conte v Barcelonie mi byl tak jakože moc velký úlet. Ale tak vidíme, že svět futbalu je velmi zvláštny, vidíme Messiho ho striedať za Hakimiho, vidíme no. Messiho ho hrať v PSG, Ronaldo sa vrátí do United, prostě všelijaké zmeny sa robia, čiže No jasně, jo, děje sa, sa to hodne. takže člověk nikdy nevie, ale vravím, že keď mi povíš, že spojenie Conte a Barcelona, tak nejde mi to tak dokopy ako, ja neviem, spojenie Mbappé a Real Madrid, chápeš? Že to prostě jde k no, sebe. Dobře, ale Conte Barca za mě nejde do, do, do kopy. Jakože vůbec. A vy nějaký asi barconský fanoušci s tím jako určitě nebudou souhlasit skrz tradice a tyhle věci a budou jako na tvojí straně, mm -hmm. ale za mě jako výsledky prostě a ty Conte má. Tak to je jednoznačně, tak asi lepší volný manažer v vo světě fotbalu asi není. no. Právě, právě, no. Můj bude druhá varianta, půjde do Paříže a <laughs> a posadíme si ho, protože nebude zvládat běhat. <laughs> <laughs> ne, kámo, konte, to do nepůjde. Jak to? Uh, a jak půjde, tak bude možnost číslo dva. A jo, myslím, že Zidane bude jednička. Zidane jednotka, kámo. Hmm. On čaká podle mě na francouzskou repre, ale kámo, no. bol by totálny kretén, ak by nevzal PSG. Taky tým Zidane, kámo, mašina na vítězstvo. No, Teba, to by bylo hodně zajímavý, no. Já ja bych si povedal, že okašle celou francouzskou repre, a i tak se tam raz dostane. To ví, při jaké generácii to bude, možná ta generace bude slabšia, ale kámo, tento pár si nechat utiec v roli Zidana, veď on by se stal možná úplným králo-manažerom s takýmto týmom. On by tu ligu majestr zdrtil, ale že totálně. Jako... Kámo, totálně by to zdrtil. Jako asi ono. Totálně. Jakože ten tým je prostě jako úplně nabitej, no. Jenom jako teďka to vypadá hrozně, co jsme koukali dneska na ten Lyon, tak tam nebylo, oni vyhráli jako jo, ale nebylo tam jako nic, no. A že vůbec? No vůbec a nikdo z nich, to je jedno, Messi, Mbappé, Neymar, byli všichni hrozný. Jak Neymar vybojoval tu penaltu, která byla taká jako docela sporná a potom Mbappé měl pěkný áčko na konci, jo, ale Inak Mbappé 3 z 10, kámo, za ten výkon. Ale, no, ale, ale jinak, odbíráme, jinak jako k pej, že máme to jako deviatú tému, tak se vráťme k tomu Kumanovi radšej asi. Jo, to je pravda. <laughs> vráťme sa k tomu Kumanovi asi, no, že ty a ten názor na Kumana. <laughs> jo, a sme tady porušili všichni kromě Kumana. <laughs> že ty a ten názor, ty a ten názor na Kumana? ne, Kuman zůstává to oldové, jednoznačně do konce sezóny. i kdyby to nedarilo. Jo. OK. Jako dobře ne, kdyby byli 12. jo, ale v momentě, kdy prostě Budou třetí, čtvrtý, tak úplně v pohodě. A to se nebavím teďka o prvních pěti kolech, tam mi je úplně jedno, jaký seš. Prostě minimálně do prosince musí dostat 100% čas bez ohledu na jakýkoliv výsledky. A v prosinci, pokud bude v první čtyřce, tak určitě pokračovat. Kámo, ale klidně se může stát, že v prosinci budou už hmm. volní nějaký manažery, kteří jsou teraz možno nevolní, a mohli uh -huh. se to kliznat tak, že vlastně by si ten manažer prevzal tu Barcelonu povedzme, už v januári, má tam aspoň nějaký pol roka na očukáně, víš, a ta sezona bude stejně v prdeli, dajmy tomu. No, to může být. To, být no, proč scéná, na, hele, hele hrozně jo, ale momentálně ta situace prostě není. Není, to je fakt. A, a záleží kdo, a na další věc musíme myslet i na tu finanční stránku. A Barca si nemůže vyhodit kumaná do placet, mu plat a platí dalšího trenéra. No, hlavně když se bojíme o trenérovi typu konte. Ak se bavím o nějakém šavu, no. tak tam ten plat asi nebude taký extrémní, <laughs> to bude nějaká... No, to, to bude nic. Ale co týká uh, Conteho, tak neverím, že by on přistoupil na to, že by uh, si podobně jako všichni hráči a i vlastně Kuman znižoval plat. Že by barsu zachránil. Tomu neverím. No to já taky tomu <laughs> to neverím. To still Conteho styl, fakt <laughs> To není fakt Conteho štýl, čiže, uh, to by se museli vlastně vyriešiť ty financie, které se možno ani další rok nevyriešia. Hmm. takže napiš tam do komentáru či jste command in alebo command out ale za mě jakože command out je jakože ok může to někdo tvrdit, ale jako povedzte mi upřímně, dajte mi řešení. no právě, dajte že tam rěšení. to řešení a keď no. pověděte kšavi, tak jakože, to za mě neje to je vaše srděčko čo vám vraví, že kšavi bude další Pep Guardiola nevím, že se to stát nemůže, ale za mě to nie je racionálné riešenie. Akože absolutně a z pohledu kšavi ho už jakože to akože už vůbec akože no, derasov, jasný, no. ale uh, ani z pohledu akože <laughs> Barsi akože uh, jediné by to, jak by to dopadlo by to skončilo si takže že by ste nadávali po půl roku na Šaviho ako nadávajú. Ale no práve, práve no. To, že by nezrobil nič lepšie ako zrobí Kuman. A to sa staví. To sa staví. Ak si myslíte, že Šavi by hral prostě otvorený futbal proti tomuto Bayernu, tak keby ho hral, tak by dostal osmičku decit. No to je ono. Tak má být toto problém, že Kula hraje no. na útoky. Proti jednému z nejlepších týmů na světě. V takomto rozpoložení. No to je jako úplně to, to je podle mě mimo prostě. No. No. Jedeš kluku? Ne já. Ja? Ty jedeš. Jedeš Ronska. Ty jsi dostal Ronska. Já jsem dostal Ronska. Ronaldo znova. Ty si je proteční spratek. <laughs> Ronaldo znova pádl do streamy, hrdinou United bol De Lomka, Jesse Lingard. O, a taktiež Chelsea zvládla derby. Pomeňte na ten United prvý. Futbalisti United vyhráli v nedělním střetnutí 5. kola nejvyšší anglické soutěže na pôde West Hamu 2-1. Domáci sice viedli, ale v 35. minutě vyrovnal portugálčan Cristiano Ronaldo. Viva hey! Ronaldo! <laughs> Který skoroval i v druhém vystupení po návrake do Premier League. Od přestupu z Juventusu má na konte už 4 ligové góly, plus samozřejmě gól do sítě Young Voice, takže 3 zápasy, 4 góly Ronska. Uh, to jsem vlastně i povedal. Uh, výstavný vítězný gól střelil v závěre riadné doby Jesse Lingard, Jesse Lingard, který absolvoval druhou polovicu předcházející sezóny právě na hostování -e. v Ovesthame. V nastaveném čase neproměnil 11 domácích Mark Noble. Tuto můžeme začít seknout, k čelzi se dostaneme. Jesse Lingard, začneme Jessem Lingardom. My boj! Lingzi, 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 Lingzi. že ja som to oh yeah. Lingard odchod a podobne. Ale čo som ti povedal před zápasom? Dúfam, že Lingard bude hrát v základe. Yes, to je pravda, to musím uznat, že to jsem fakt povedal, pretože Martial, katastrofa. Sancho, no katastrofa. Lingard, dal už aj minulý zápas gol a keď se pozriete na to, ako hrajú prostě ty krídla United, tak oni hrají strašně v strede, oni vůbec nerozťahují šírku hry. já ja nimi to všiml. Jo. Prostě fakt. My jsme se o tom bavili už už po prostě úplně hrají velmi centrálně a ta pozícia toho ľavého krídla pri takomto hraní je úplně pre Lingarda. Keby mali hrať jako moc do šírky a podobně, nie, ale v takejto pozici som râbel, musí hrať Lingard základ. Nehral ho, ale opäť prišiel z lavičky pred marsiálom, podotýkam, to je veľká vec. Lingard je mm -hmm. aktuálne u Solšera v pred Marciálom. Takže taký jo. výstražný prvek pro Tonyho, že prostě asi by mal začít trošku makat, a nejen tam prostě s tím jeho drvnutým ksichtom pozerať a tváří se úplně nezaujato. Takže velká... <laughs> drvnutým ksichtom. No tak jak keď se pozeraj na Marci, tak mám tlak 300. Ne, kámo, já jako, já když vidím jeho s Fredem, tak bych rozdával lokty, vole, a jsem ten, volek kabib v nejlepší formě životní, ty vole. Submysie. No a... Ne, takže si. prostě chcel bych som asi jakože pochválit Lingarda, že O, asi si tu formu z toho ako že zobral so sebou. Yes, a to dával i v repre teďka dva góly, že jo. jo? Takže akože klobuk dole, sice jsem o něm mm, porozprával věci, keď jsem porozprával, za kterými jsem si tedy stál, protože Linga byl fakt tragický a aj si myslím, že mal jeden z těch dvojice prostě odísť, alebo teda, ani nerátají s Marciálem, tak střelit Marciála, za tím si stojím ale som to povedal pred zápasom. Lingard áno, má formu, musí hrať, pretože Sancho formu zatiaľ neukázal a Martial je bez formy prostě už rok a půl. Takže jsem velmi rád, že Lingard tam šel z lavičky pred Marciálom, že dal yes. ten rozhodujúci gol krásně to tam zavesil, Já ja jsem to videl potom zo záznamu. No hukot. Král, ja ho milujú. Ja som hrozně rád. Ty, král, já, to já bolo neuveriteľné. Ďalšie, ďalšie, čo by sme chceli povedať, Dechea. Musíme povedať, že táto sezóna je zatiaľ jeho. Koliko to je? Pět zápasov? 6? Jo, 5, 6, ale jako teďka, hele, fakt zachránil jako všechen respekt jemu, uh, podle mě. Že zasluží si je, po, jako tých, prosím, po tých troch rokoch kritiky od nás, která byla ale brutálně zaslužena, že si zasluží za tyto šest zápasov pochválit. To musíme být upřímní. Určitě, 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 jo, určitě, jo to zaslouží si pochvalu, letošní sezóně je prostě dobrý. Měl tam nějaký prostě zaváhání letos, ale obecně je dobrý. Je, Já jsem je, pál, že je velmi prostě dobrý, dobrý letos. Jo, jo, souhlasím. Jo, takže toto bychom těž mohli dát jako na nějakou právou míru. No a co nám tam, tam ještě ostává. O, vlastně ta penalta, Marek Nobel. Co to víš na to rozhodnutí prostě, že Boris je z lavičky a ide penaltu? To bylo také Southgateovské. Jo, ale, ale nevidím v tom vůbec problém. V tom si nemyslím, že byl problém. Prostě Mark Noble je jeden z nejlepších exekutorů pokutových kopů, takže podle mě naprosto jako opodstatněný rozhodnutí. Nemá to jako Ne, myslím si. Prostě Mark Noble je exekutor penalt ve West Proč bys to mělo měnit? No nevím, A nevím, kdy naposledy kámo ne... Já vím, ale... <laughs> nevím, za mě na penaltu nepotřebuješ být jako nějak rozehraný. Mm -hmm. jakože, nevím, to je, za, za mě to, v žádném případě bych za to nevinil moje se prostě, on tu penaltu nedal, protože ji špatně kopnul. Nemyslím si, že to je kvůli tomu, že by byl nerozehraný nebo něco, jo. prostě se mu to jenom nepovedlo. Mm -hmm. o, určitě bych ho to nevinil. Spíš koho bych vinil, tak je ten rozhodčí, co nepískl dvě úplně totálně nepochopitelný penalty, Já jsem vystřel do vesmíru, když jsem to viděl, ty vole. Které dvě teda myslíš? No tak na Ronalda dvě. Tak první, kde, kde ho tam, co, cu, cu, ho tam stou, uh, coufal, ho, ho, tam skopl jako kolené. Já, to je, je pravda, pravda, že... Že... Je už penalta. Ale, ty vole, jakože stahoval tu nohu, ale prostě zastavil jeho pohyb. Jak to nemůže být penalta? Tak, lebo tam je právě to, že stahoval tu nohu a prostě Ronaldo si do té nohy nabehol. Minulý, rok, kámo by bola no ale, ale Minulý dobře, rok, by to byla penalta. ale dobře, ale tak penálta. kudy měl běžet. Já, já, to chápu, ale kudy měl jako běžet. Toho měl oběhnout. No právě išlo o to, že on tam dával tu nohu, kámo. Ronaldo by ten kontakt. soufalně Ty vole, nevím, nevím. nevím. No, jakože... Já jsem byl taky, že těž, tiež, těž tiež by som byl rád, kdyby se kopala penalta, ale já jsem asi aj trošičku, tak už môžem to povedať, že aj trošku rád, že se nepíská, kámo, ako minulý rok s Várkom, že každý kontakt v, pen, v, 11, v 16. V byla bola penická. No, kámo, tak to no, bylo jako jako, okay, no. Ale Hele, Aj. OK, ale to druhý, jak tam Zouma vletěl tím skluzem, tak to už ale musí být. To jsem popravdě, já tam už... jsem to nějak jako, už speciálně potom nepozeral, já jsem to viděl zo záznamu, ale já jsem to nějak už okay. speciálně jako, že nevyhledával, či tam byl nebyl kontakt, alebo něco, já jsem to jen pozeral, já jsem chtěl vidět ten závěr zápasu, takže k tomu se já vyjadřit nevím, já jsem to fakt nesledoval či tam bol nebo hmm. alebo nebyl kontakt. No, jak, jak to jako bylo on oni on ani moc záznamu no, jako právě, neukázali, oni to, to ukázali šelc. prostě jednou, že jo? takže on tam ani záznam pořádně neukázali, ale z toho jednou záběru prostě šel do skluzu a vzal míč, ale vzal s tím inohu Ronalda. To za mě je faul kdekoliv na hřiště. Mm -hmm. Prostě. To, to, prostě nemůže být čistý, podle mě. Mm -hmm. Ne, bych se na to klidně podíval, ty vole, jestli, jestli to někde najdeme. Tak najdeme to na teli. <laughs> to není problém, jakože najít to na teli a, a vlastně tam si to pozrě ten záber, ty si to vieš na tele pozrě vždycky z ty zápasy takže můžeme Nechci. se na to pozrieť, no ale alebo je na YouTube to možno bude, že Zuma zúz. Ronaldo už to hledám tady je video

Jo, ježiši. Jo. Tak to je boží video, to se podívejte. Kámo vzal míč, vyvezl přes celý hřiště, udělal přešlapovačku na, na vápně a vystřel teda úplně tragicky, ale stejně to bylo dokonalé. Jo, on prošel kámo třeba přes 8 hráčů, že jo? Kámo, pozerám už tu pensku. Koukáš na tom, na tom tele? Ne, ne, pozerám, normálně jsem našel, jakože rozšírené highlighty. Tak mi pošle odkaz, prosím. A můžu ti to poslat. Jo, aha, aha, aha. No, tak se podívej, ja tak mi řekni schválně, protože já jsem to neviděl z záznamu. No, to posílám. Jo, tak skvělý. Někde, to bylo vlastně po gole, čiže 8.31 je gol Lingziho. A někde tam snad bude i ten záber na tu pensku, no snáď. Nevím, ještě stále dává Lingzi gol. Kokos, ale tam riadne zavisel, ty krásný. Do prdele, já jsem to prdele. Teraz tam bude ta penalta, kámo. Jo. Čas? Ne, ale neukázali zákrok zatiaľ. 8.56. Není to tam, kámo. Není to tam ukázané. Je tam iba koronál jako Ronaldo sa sťažuje, ale vlastne, že to nevyhodnotil jako Pensku. Takže nie je to tam, no. Není to tam, Nie, Není tam ukázaný ten zákrok, zo tam nie je, no. Čo je škoda, no, ale každopádně dopadlo to pro United dobré, to se asi shodneme. No a Ronaldo pálí ostrými, no, co si budeme rozprávať, to je hrozný král, já ja jsem nečekal takýto vstup. Ty si čekal až ale... Kámo, kámo, že si čekal toto. Ty vole, tak jako co jsi čekal, že, že nebude dávat góly nebo co? <laughs> Nevím, že... Ale Kámo, jsem ja nečekal, že dá 3 zápasy a čtyři góly, Kámo. No, Kámo, za, za mě nejlepší střelec z Ligy, že jo, pojede. No, tak já ja už tomu tom začínám věřit, no, čoraz více. No, ja. Kámo, tak teď minulý, minulý, minulý rok v Juventusu tam pal gol blázen a to hrál s takýma kriplama, jako je Remzi. Ale za takovou ligu. A jaký to z ta série okay. a byla celkom fajn liga. Jo, ale, zase... Jako, ale určitě, to, určitě to byl, určitě to byl nižší level než Premier League, to, je jasný, to je jasný, tak to, to je jasný. jako to je jasný. musí souhlasit i, i, lidi jako ze série A, to stopro, pro, ale, ale zase ten tým prostě a nevím kámo, kdo mu tam, dík, tam pořádně mu nikdy, nebyl nikdo schopný vytvořit šanci, tak čance, kvadrát Kiesa, No, OK. A, ale tady má Bruna, Pogbu, uh, Greenwooda, uh, Lukášova. Lu, Lukáše, no. Je tam, je tam Lingard, je tam Sancho, který zatím ještě se nerozhrál, on mu taky bude připravovat ty šance. A tady fakt se to hodně točí okolo Ronska, že všichni okolo prostě tam čarujou a Ronaldo ty akce zakončuje. Mm -hmm. A, a tak je podle mě naprosto dokonalý využití Ronalda. Uh, nikdo nechce, aby běhal na křídle, nikdo nechce, aby se stahoval na půlku a tvořil tam. A ti ve vápně a dělá to, co mu jde nejlíp. Dával góly. Jako párkrát se dneska stáhl do hloubky, ale zase nebylo to tak, no, jako, že v Juventu se, že někdy už byl fakt frustrovaný a chodil tvořit. Tam... právě, a on se tam párkrát stáhne, to on dělal vždycky jasný, celou kariéru, jasný. to mě je jasný, ale, ale když tam stáhne pětkrát za zápas, tak mi to je jedno, ale je důležité, <laughs> aby většinu toho zápasu byl prostě na hrotu a dělal to, co mu jde nejlíp. Prostě dával gol. Souhlasím. A, a, o tom to podle mě je. Mně je úplně úprdele, kolik bude mít asistencí a kolik vyhra, vyhraje obraných zákroků. Mě zajímá jenom, aby sypal góly v těch nejdůležitějších okamžicích. A to přesně dělá. Mm -hmm. A ještě poslední takový bod, co jsem se k tomu United, že já jsem, já jsem vlastně závěr zápasu neviděl a my jsme spolu volali, jak jsem vlastně docestoval, něčeho. že to tam se dělalo. No. A jsem se tě pýtal, že kdo dal asistenci Lingardovi. No a kdo to dal? Já ne... jsem to, neviděl dal to právě. Matič. A to byla opět prihrávka. Okay. Kolma, ses jednu líniu na Lingarda, klobuk dole. Okay. To, čo predvádza Matič v posledních zápasoch, čo se týká hry smerom dopredu, takto, klobuček, takto. Neuveriteľné. To nie sú žádné posúvačky do krídla dozadu, do to je prostě smer dopredu Matič. On sa toho absolutně nebojí. Fak klobuk dole Matič. Hele, za mě Matič momentálně jednoznačný základ. Jo, Jakože za mě určitě, kámo, za mě je lepší, než uh, všichni, však, jako jakýkoliv možnosti tam momentálně máme. Ať už to je Fred, McTominay, nebo... A, a, nebo tak Donny tam ani nehrál, tak ten klasicky vůbec jako nehraje. To je od, jako... od první otázka, že Matič Pogba, či ten Pogba to prostě toho Matiča nevyběhá. To, no, je ten to, pruser, je jako, to je ten průser. To je ten průser, no. Ale Matič van de Beek, úplně jako super. Jo, to si predstaviť představit a doufám, že to uvidíme vlastne v FLKP v středu. Hráme opět proti West Hamu, tam by Donny mohl dostat šancu opět na pozici číslo 8, jako dostal proti Young Boys, kde byl ale vystriedaný Snad tam dostane priestor, mm -hmm. snad dostane priestor Matič, nech dostane priestor Masiá, Lingard, Sancho, Cavani a pojďme tak, mm -hmm. takto a kúsme toho Matiča s tím lebo je to jo, asi, hodně to je to je fakt hodně zajímavá varianta. A hlavně už tam nechci vidět toho Freda, kámo, protože to, co jsem viděl dneska, tak já, já, já jsem byl úplně, ale úplně absolutně hotový. Já jsem byl v takových nervech, co už jsem fakt dlouho nebyl. Kámo, já ho nenávidím úplně stejně jako jsem ho nenáviděl rok zpátky. Já momentálně, když vidím jeho hlavu, tak já bych ho na kop. To je to je to, to, je úplně nepopsatelný, kámo. Ta situace, kdy on tam prohrál osobní souboj, United šli do, no, West Ham šel do protiútoku, někdo to tam vybojoval, jemu to přihráli, on dojebal přihrávku, zase protiútok Vezemu, pak mu to zase přihráli a když měl jít do protiútoku, tak zakop reálně o a tohle všechno se stalo během třeba tří minut. A kámo, to smělo vidět moje rage tady. Já jsem ale rozmrdal celou sedačku, ty vole. Já jsem byl tak vytočený, že to se ještě neviděl. A hlavně ty jeho souboje, když on je do nedosoubuju, mně přijde, že on nevyhrál jediný souboj, bez toho, aby teda fauloval. No, on byl nefaule, prostě, nefaule. No, on ne, ale on to, on šel do souboje a už si věděl, že to dojebe. Že prostě nema, že nevyhraje, že nepřeruší. Já si pamatuju za celý zápas jeden souboj, který vyhrál, a jsem si řekl, to jo, super. Víš, že ho vyhrál čistě a pokračovalo se dál, hmm. že to nebylo, že to vyhrál tam někam na tribunu. A, a, jako s ním hrát, to je úplně jako šílený a hlavně i směrem dopředu, on se tam motá s tím míčem. Já absolutně nerozumím, v čem je lepší než Matič, nebo v čem, jako v čem je lepší než Matič, není absolutně v ničem. No, tak, Maximálně v tom, že víc tak běhá. Tak samozřejmě, že v tom, to jsem právě chtěl a to je takové dost podstatné. No, <laughs> no je, je jako, je, hele, no, jak se to veme, jako je to víc podstatný, že on dobře ty hráče stíní. Ale no. on, bě, on jakože víc běhá, takže někdo jiný má šanci ten míč vzít, ale on mm -hmm. k němu tomu hráčovi doběhne a stejně ho neveme, že jo? Mm -hmm. Takže, takže, YouTube, já, já, já nevím. Tak, mě v čom je horší jako Matič, ale v čom je horší jako dony na osmičke? No kámo, ale za mě je na místě i ten Matič, jako. Za mě je na místě, protože to, co Matič předvádí poslední zápasy, tak to je absolutní paráda a to je hráč jednoznačně do základní sestavy. Já s tím souhlasím. To je jako, on momentálně na Matyče nemůže říct nikdo a vůbec a nic. A na té... on co on tikra. No to je jako absolutně dokonalý, to je jako... Ma Matyč za mě... Hele, jestli takhle bude pokračovat, tak si jednoznačně zaslouží smlouvu na, na další rok. Ale asi bude muset být ještě trošku tak rozumně využívaný. Za to mě třeba z No určitě, hrotič. tak nemůže, nemůže hrát každý zápas, není mu prostě už 22, že jo? ale... ale jako fakt vynikající Matyč a jeden jako z největších překvapení téhle sezóny zatím. Určitě ano. Keď hrál, hrál fakt jakože dobré. A že myslím, jo, je, jeden zápas tam něco defenzivně možno škrípalo, ale směrem dopredu, hlavně teraz, keď všetci proti nám vysloveně, že brání, tak, mm -hmm. tak v tom se, jakože Scotty, ani, ani Fred, ani nikto se nechytí na ty kolmy, sež dává Matič, to je neuvěřitelné. Vůbec, to je ale to je potele. úplně jako jiný svět, to je jakože pro lidi, co nekoukají, no tak aby to pochopili, tak to je prostě fakt ve stylu, když ti tam Přihrává, Vidal, což není Matič, versus když ti tam prostě dává pasy, já nevím, tyhle fabrika z Prime. Protože on fakt dává, z, jako samozřejmě úplně z jiných pozic, že jo, ale, ale z těch defenzivních pozic, jakým způsobem to tvoří a dokáže prolomit ty linie, tak to je, jako to, to jsem, ani i od Matiče jsem jako tohle dlouho neviděl. Mm -hmm takže fakt vynikající a jemu dokonale sedí tyhle to, že ten druhý tým brání a je zatažený a vlastně stojí na vápně, tak to Matičovi nejvíc sedí a on je v tom úplně výborný. Na velký zápasy by ho tam nechtěl, by ho tam nedával na velký zápasy. No jasné, protože by ho týmy, co budou útočit, tak ho uběhají. No Ale proti týmům, který jsou zatažený, tak on je nejlepší možná varianta. Souhlasím. Souhlasím. A další zápas, co my tam máme, tak to bylo vlastně Londýnské derby, tam triumfovala Chelsea, na tady Tottenhamu to vlastně 3-0, zvítězila Chelsea. Po bezgolovém prvom pořadce mm. sa presadil Thiago Silva, Kante a potom aj Rudiger. Já jsem ten zápas nevyhrál, já jsem cestoval, já se jakože ospravedlňuji, ale fakt som musel v tomto čase práve, práve cestovat, čiže tento, povím to, největší zápas jsem neviděl. Luchy, mm. jsi ho sledoval, alebo nie? Jo, jo, jasný, jasný, ale koukal jsem, ale první poločas hrozná nuda, prakticky se tam nic nedělo. Mm -hmm. O poločas Tuchel vystřídal Mounta a poslal tam Kanteho, čímž vlastně změnil formaci, že nehrál na dva podhroty, ale byl tam podhrotem vlastně jenom uh, Havertz. Mm -hmm. A Kante vystužil ten střed hřiště, takže tam byly tři střední záložníci. Okay. A tím vlastně získal i převahu jako pro střed protože první poločas byl třeba vynikající Dombele z mm -hmm. Tottenhamu, že fakt, fakt jako famózní výkon. a No ale tím příchodem Kanteho Tottenham prakticky skončil a druhý poločas jako, je, když se dostali na půlku, za půlku, tak to bylo totálně, jakože nebylo to vůbec nebezpečné. A, a to, tohle velký, velký jako Tuchelovi, no, protože byl to on, kdo prostě viděl ten první poločas, že, že Tottenham nebyl jako lepší totnem, to se nedá říct, ale byl dost nebezpečný, že bylo to podle mě tak pár na napade, že to byl vyrovnaný první po poločas. Pozorám statistiky, prostě kde... první poločas, kterým 6 jedna na bránu, Chelsea 6 a 0, držení lopty, mm. skoro 50 ku 50, ale druhý polčas prostě 14 střel Chelsea a toto nevím, vystřelil dvakrát za druhý poločas. No, tak to úplně dokumentuje to, jak to vypadalo na hřiště. Mm. No. Mm -hmm. Čo ale, jakože úplně, čo mi ale tak při Chelsea Pro... zatiaľ, tak jakože trošku tomu zakladu nechápem, je ne no. že totálne, ale jakože značné vynechávání Wernera, to mm, je taky, že no. zaujímavý, jakože já jsem z toho taky trošku až vním, tož smutný, tak nevím, či to je správné slovo, ale on základ v Premier odohral 25% možných minut. To je čtvrtina zápasu. V mm -hmm. je Jako Jo, tak prostě základ je Havertz Mount všechny zápasy, co já jsem viděl. No, no, no právě, ale mi to bylo taky velmi zvláštné, že proč je zrazu ten, ten Werner tak odstavený. Nevím, nečekal jsem to popravdě jako já taky ne, ale myslím si, že to není nic jako hotového, že prostě momentálně má lepší formu Havertz s Mountem, tak hrou oni. Co, mají až tak lepší formu? Mě ani ten Havertz, jakože mě že má nějakou formu. Právě. Jako ne, jako no, nevím, ale tak, hele, já si myslím, že tohle je věc, která se během sezóny bude měnit a ty hráči se budou víc točit, já bych tomu nepřikládal nějakou velkou mm -hmm. Ako, to, mi, to mi len tak napadlo, no a co se týká té tý Chelsea, tak jakože brutální výkony, Ako fakt, to je, to je klobuk dole, to je prostě mašina ten stroj. To je fakt mašina. No, hlavně jako já, jak jsem se koukal dneska na ten zápas, tak oni mi směrem dopředu ani nepřijdou nějak extra jako nebeslečí. Ale kámo, ta obrana. Ale, se... ale jakože to není o tom, že oni nedostávají góly, ale reálně oni ani jako nepustí ten tým do šance. Já si nepamatuju šanci Tottenhamu ten zápas. To za, ale můžeme je... můžem vypíchnout zápas s Aston Willou, když Aston Villa totálně prehrávala Chelsea. Okay. dostávali se do šance, ale už keď se dostali, tak to buď zblokoval Tiago Silva, alebo tam byl kámo prostě výborný Mendy, a potom to jo, borci zabili jo, jo. druhým gólom, úplně pochovali Aston Villa, ta se zosypala. Ale že už keď se dostali do šance, tak by tam byl vynikající hmm. Mendy. Jo, že prostě no, to, jasně, no dneska chytal, dneska chytal teda Kepa, no, ale... A šlape to prostě kámo ta Chelsea. Hmm. Ale určitě, a jako ta defenzíva je fakt vynikající a já, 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 jsem nad tím, jakým způsobem to tam funguje. No, no, no právě, no právě, tak jako jas... nevím, jako... No, nevím, že nevím, či sa, já se popravil asi Chelsea nejvíc bojím, co týká jako nějaké bitky o titul, zatím teda. Já taky, no. Fakt, jakože brutál, jakože hodně se keším na ten zápas, jakože Chelsea United, to bude jakože pro mě dost vyhypované. Liverpool je mm -hmm. takový tieni, ale čísený nezdá Podívejte, číž mají 13 bodíků, hej. Prostě Salah je, mm -hmm. je Salah. Ne? Přesně tak. Salah je Salah, Salah takže. Je Salah. Toto je dost také. no, Ta League je prostě totálně našlepaná. To je šílený. ale hlavně výsost Liverpoolu zase fandajky zpátky. No. Takže, takže obrana, že jo. A Liverpool určitě je v ve Stínu, ale ono důležitý bude, jak Liverpool zvládne druhou půlku sezóny, protože ty hráči budou unavený a oni, na rozdíl od Chelsea a od United, nemají vůbec šírku kádru. To bude jejich problém. A otázka je, jak to zvládnou. Jestli budou dál v domácích pohárech, jestli budou dál uh, v lize, lize mistrů, tak oni budou hrozně unavený a podle mě nezvládnou závěr sezóny. Takže já se tady z toho pohledu Liverpoolu moc nebojím. Nejhorší, co by se mohlo stát, kdyby Liverpool TV vypadl, prostě třeba v osmi finále Ligy mistrů. Tak mají těžkou skupinu Ligy mistrů, mě třeba zabudat. AC Atletico. Jo, ale půjdou dál určitě. Už těž myslím, ale jakože. Ale musí tam jít s plnými silami, kámi. A víš, oni možná budou reálně bojovat o postup do posledního zápasu. Jo, Něpracu ale za mě i vyhrajou tu skupinu. OK, já tvrdím Atletico. No, tak blázen. <laughs> a, a No, teď jsem chtěl říct, Jak, ale no takhle, jo, že Liverpoolu, ne, já upřímně Liverpoolu fakt nevěřím, že vyhrou tu, tu ligu, protože to by museli, to by museli vypadnout v osmi finále ligy mistrů a i v těch pohárech by museli vypadnout nějak dřív prostě, no. Já jsem ještě podotknul vlastně, že se zranil se jim Harvey Elliot, co jim se rátalo jednak na krídlo ne. a jednak do zálohy, čiže tím pádem vlastně Elliot odpadl a my jeho minutky možno bude muset sběrat buď nějaký jiný střední záložník, ale potom z ofenzívy tam vlastně ostává už iba Minamino a Origi. Jo. A tak to už nejsou také ty možnosti, které také jsou také zaujímavé, a hej, čiže s tím souhlasím, že v ofenzíve to může být také, že dost nabité, nebo že se sa zraní Salah a bude to úplně v prdeli, no. No, právě, a tohle jako, že Chelsea a United nemají. Jasně, jako takhle, Salah bych neřešil, protože Salah je prostě superstar a to je stejný jako když se Chelsea zraní okay. Lukaku a United jo, Ronaldo. Jistý. To je prostě obrovský, ale ono stačí se podívat, kdyby se zranil Mané a Jota třeba. No. To jsou dva hráči, jo, který, se, který, když se zraní, tak podle mě to je totální katastrofa pro Liverpool. Zatímco, když se tohle stane v United a zraní se třeba, nevím, Rashford a Sancho, tak to není zase taká tragédie, protože tam máš Greenwooda s Lingardem a s Kavanem. Jo. A stále Not jeden bad, jo? z z lavičky, máš na hrotě Ronska. No jasně. A, plus teoreticky je to Krippel, ale máš tam i Marciála. <laughs> a a Chelsea, Chelsea, to stejný, že jo? Máš tam zraní se ti, dejme tomu, Havertz Mount, máš tam Werner, Pulisic, Zijech. Jo. Jo? takže ty možnosti jako týmů týmu jsou úplně jinde. A v City ani nemluvím, tam je to úplně jako to se taky totální přetlak. Tam je úplně jedno, kdo se zraní, a tam se furt ty hráči točí. Je to tak. Takže tohle podle mě Liverpool může jako, může tohle být problém pro Liverpool. Protože oni, když vyhrávali tu ligu, tak prakticky jako netočili ten tým. No ta ofenziva se netočila za obrana těžně. Tam <laughs> maximálně právě, ten stoper vedla prostě Fandajka. Prostě štěstí na zranění, no. Hmm. Je to pravda, no, ale jako zatím šlápu, no. Jo, souhlasím, zatím jako dobrý, no. Ale nemám z nich jako takový strach, podle mě to furt bude souboj United, City, Chelsea. Mm -hmm. Máme právě City jako další tému, třetí, tak můžeme tam i prečítat ten pokyt, co tam máme napísaný a k tomu si se dostaneme. Hmm. Počkej, já jsem z to nějak tady. A to je asi tak moja pozor. Jo, to je tak moje. A Pep Guardiola Ajo. po s Southamptonom. Oni mali 7 dní na prípravu, jen 10 minút. 3 dny potom, ako Citizen League majstru v domácom prostredí zvíťazili nad nemeckým Lipskom 6-3, proti nedokázali skórovať a uhrali remízu 0-0. Španielský káuč Manchesterského Musla sa domnieva, že príčinou straty bodov pred vlastnými fanúšikmi bol nedostatok času na prípravu. Oni sa mohli pripravovať 7 dní, my sme gen... pred zápasom mali 10 minút, vyhlásil Guardiola. Premier League sa 38 zápasov. Uvítal by som, keby sme mali viac času na zotavení a načerpanie svěžosti, ktorú sme dnes nemali, poznamenal. Guardiola odmietol tvrdenie, že menci City proti Zazentonu nevyhrali preto, že počas letného přestupového obdobia neprivedli žádného rotového útočníka. Nevyhrali sme, pretože náš postup pri výstavbe útoku a rozhrávke na hráčov vpredu nebol dobrý. A to sa mi vlastne potvrdili slova, ktoré mi rozprával Dan, že prostě celkovo ten výkon v City bol prostě hodne slabý a že nešlo vôbec útočníka. Uh, já si ten faktor útočník nechám, fakt na velké zápasy, protože ako můžeme kritizovat to, že si ty nekoupili útočníka, když dali Lipsku 6 gólů? No to, to asi, asi to není len o útočníkovi, samozřejmě možno to bude hlavně v tých velkých zápasech, ale když dáš 4 dní před tím Lipsku 6 bez útočníka, tak akože asi zdim nemáš... A předtím dali dvakrát Bůra v no, no, právě, tak asi to nemusí být útočníkovi, aj keď a keď když samozřejmě hned a bude se to rozprávat, že to útočníka nemají, ale Kdyby ty góly nedávali vždycky, tak povím si, OK, ale když dá 6 Lipsku, tak asi to není až taky prúserno zatiaľ. <coughs> že celkovo tam ten zápas nezvládli, co se týká asi nějak prostě v hlavě, alebo prostě něco tam nešlo. Jo, a, ale povedal bych si takovou myšlenku, že jež nerozumím, že hrali Ligu majstrov v stredu, tak proč kurva nemohli hrát nedělnější zápas? A hrali v sobotu na no. Tomu nerozumím. Mě že, že by ten zápas vyhráli, samozřejmě jako na to se ľahko vyhovorí, ale nerozumím tomu, proč nemohli hrát nedědu, Co jako, by se stalo. To fakt dává smysl, v tomto Premier League je prostě tupá. Hele, je to podle mě tím, že ty zápasy Premier League jsou naplánovaný už víc dopředu. No ale oni viděli Liga Majstor, kámo. No, ale, ale podle mě Liga mistrů se losuje až potom, co už je Premier League rozlosovaná. A ah, má to vždycky to vezmě jako podesunují. No jako víš, ale to je právě o tom, že podle mě tam je tolik peněz. že se a už to má jako na plánu. to věci skoro. No, no, jasně, tak samozřejmě, že to je kvůli hmm. tomu. To je jako všem jasný, že jo. Hmm. Oni už nechtějí mít ty vysílací práva, protože oni by pak museli přesunout například, dejme tomu, úplný příklad, zápas United na sobotu. Mm -hmm. Když hráli v úterý, víš, ale jakože to už se jim podle mě úplně dělat nechce, uh, právě kvůli tomu, že by se museli měnit uh, ty zápasy a skrz ty vysílací práva, aby to prostě nebylo úplně OK, oni to mají nějakým způsobem rozvržený, aby, aby hráli v, nějaký, v nějakou chvíli ty velký týmy, pak ty menší, ale aby fut, kaž, oba dva dny to bylo prostě atraktivní, aby nehráli všichni ty silný v neděli. No jasně. To dává samozřejmě sa, dnes, no. sa, jako Samozřejmě někdy se to může stát, že ty velký tým hrajou v jeden den, ale, ale není to moc častý jev. No. Mm -hmm. jakože... a, tím neříkám, že je to správně, no, já neříkám, že to je správně, jenom vysvětluji, jak to je. Já bych taky souhlasil s tím, že když někdo hraje ve středu, by tak by měl hrát podle mě v neděli večer. Jako. No, a ne, a ne v sobotu ráno. No, no právě. že v tomto smere trošku se zastáváme Guardiolu, ale jako vravím, že asi, asi to nebylo úplně, že taky, že faktor, jakože, když se že Malo to má na to jakože 7 dní, OK, mali na to 7 dní, ale jakože kde je finančně a šírkou kádru Southampton to na je City. Jo, takže to je také jako jo, máli na to 7 dní, ale ako to, to, to porovnáváme úplně maličký Southampton zo City. to to, to by někdo, to by mohlo pojedať Hazenhutl, že oh, já ja mám 14 hráčů a ty máš 22. No, anebo by řekl, já mám 4 a ty máš 25. No, chápeš ma. Takže asi táto yeah. výhovorka no, je taká, že u fanúšikov City asi obstojí, myslím si, že si povedia, že OK, ale zas... keď sa na tým trošku tak zamyslí, že kde sú možnosti tých klubov, tak asi, asi by sa to nemalo vyhovárat. No, vždycky sa asi bude, ale asi by sa nemalo. No. Jo, taky taký súhlasím, súhlasím. A mimochodem, když tu máme také okienko Premier League, tak neviem, či si si pozrel tabuľku Premier League a štvrté mužstvo, ktoré tam svieti. Nevím vůbec, Tak si otvor tabulku Premier League a pozri si čtvrté můžstvo. Ty vole, kluci z Brightonu. Kámo, Daňa Velbek well do Ligy majstrov. Yes, <laughs> ty vole, máme tady nový vezem. Kluci z Brightonu, tak tam velkou radost, že jsem mi milý rok tak moc chválil celý rok. Je tu bomby zatěl. Yes, a kdo tam si pek goly? Já jsem letos neviděl ještě ani jeden zápas jejich, že? Ani já popravdě. Já jsem těž Brighton skipoval. Hmm, ty tyvá... dával... Já na ně úplně zapomněl, tak minulý rok počkej. První zápas dával góly... Mupai McAllister a potom... A mě je teda hodně lehký los, ale co koukám. Kámo, dneska porazil Lester. Jo, to vidím, ale jinak ten los je fakt jako easy. No tak na minulého roku mali problém nyní, se zachránit. No to jo, no. <laughs> tady Daffy a zase Mopej. Tady nikdo tady. Trosár, 90. tyvo. A dneska Dáňa Velbek dával. No, Dáňa. Ale ten Mopej kámo dal už na čtyři 3. Tři. Co hmm. je fajn? Na to, že, my, na jako to, že nevíc... minulý rok dal 8 dohromady. No právě, no právě. <laughs> to je velká jízda. Takže velká jízda Brightonu zatím, no vyzerá to pěkně, no Dáňa Velbek dává vítězné góly. Ty vole, Dáňa pálí, tak to je pěkný. Ne, Brighton, tkámo, tak za Brighton mám obrovskou radost, že jo, kluci z Brightonu, ty jo, jako nedostanou se do Ligy mistrů, ale ale i tak je to jako hezký, já ja jim přeju, aby, aby jeli bomby. Už ne? 12 bodů, to je pěkný start. No to je, to, jako to je, to je velmi pěkný štart. Mimochodem, když jsme tom, ještě keď jsme stále při té premiéry, trošku se vrátíme k United, musíme zapísat i hodnocení. Pogba Bruno. Ligu majstrov jsme zapísavali, tam vlastně Pogba průměr, Bruno <sík> Průměr jsme se zhodli, že vlastně za tu prihrávku Bruno dostal kredit. Dneska? Ne. To jsem zvedavý. co povíš dneska. A a a jako Bruno by měl mít asi průměrné. No za mě dneska byl Bruno lepší jako Pogba. Otázka, či to, bolo, no pra... to bolo no pra... no. Ale bylo no to právě. to bylo úrovní. No Ale lepší. No jako, za, za mě jako oba byli průměr s tím, že Bruno byl jako průměr s asistencí. No. Ale jako Bruno top nebyl, ale Pogba je nebyl jako zase pod průměr, že by hrál jako hrozně, že jo. Mm -hmm. se to hodnotí. Ako, za mě Bruno prostě má lepší známku jako Pogba. Jo. To se asi zhodněme ale zase urobí ten rozdíl, že Pogba pod průměr, tak jako to, to jakože je zase jako že prestrel, no? ale zase, aby jsme z toho padli na to, to těžně. no. Takže jako Pogba podle mě by měl mít průměr, no. Takže Brunovi chcem dát top, ale to nebylo. To, to nebyl, nebyl top, kámo. To nebyl top. Tak jak to uděláme? Já nevím. tak dáme průměr s hvězdičkou. Že zhodíme se, že tentokrát to bude s hvězdičkou? Lebo jsme rozprávali, že to jo. nebudeme dávat, ale jakože za mě asi dneska by to bylo spravodný. Asi, no. asi jo, protože Pogba si určitě nezaslouží podprůměr a Bruno zase, zase to zase nebyl hmm, nebylo jako top. No. Jako takhle, ono škoda, že Ronaldo neproměnil tu, tu šanci hned na začátku druhého poločasu, jestli jsi viděl. Jo, jo, to jsem viděl ještě. De, měl dvě Ačka a i když nehrál úplně jo, nějak dokonalý dvě asistence už by prostě... Ale vytvořil ty šance no. on. Pogba dneska nevytvořil šance. No... No nevytvořil dneska Pogba myslím šancu. že, myslím, že jednu, že tam měl. Nemál, kámo. Já jsem to sledoval. Mě, měl, tam, měl tam jak Ronaldo stříl z, týda, z toho z úhlu, ale on to vystřel na píču. Mm -hmm. Ale jako nebyla to, to úplná golovka, ale jakože střílel tam někde z pozice jako ze strany právě. Takže dneska dáváme prvou hvězdičkovou, priemer, priemer, hvězdička, Jo, Bruno. jo, jo, dám, jo, jo okay. dám to tak. Dal jsem to s hvězdičkou. Bruno, průměr, hvězdičkou, pauba, průměr. Bruno, prechádzat se z Pogbu. Přecháza. Jo, tak už je prostě lepší, Bruno. Už bude mít více lepších zápasů, Jako Pogba. Jak to No... Jo, máš pravdu, no, teďka, jo, oni byli do na tom stejně, no. Mm, Bruno vede, hoši. Pr protože... To Bruno dva. prostě, to král? no jo, ale kámo, stejně, vyhraju tu sázku já, protože my jsme se sázeli o to, jestli Bruno bude mít víc top zápasu nebo průměr a průměr. no a tam už vedu 4 dva jako. To jo, ale my, jakože všeobecně jsme vědli, jako ta tabulka není žádná sázka, jo, ale ty si se přikládám k tomu, že vlastně Pogba bude mít vina těch top zápasů, že když to porovnáme s Brunom, že to bude možno i v prospěch Pogbu. My to děláme jako no, stávku, že to ale ne... jako, to no, tomu jako, jako, No jasně, jako věřím tomu, že to nebude daleko, což teď jako je. Br Bruno je momentálně lepší o hvězdičku. Mm -hmm. Po šesti zápasech, takže ty ty výkony jsou jako hodně podobný. No. Zatím. No zatím, no uvidíme. <laughs> no, no uvidíme. <laughs> Má boj pája. To ještě otočí. Musím musíme opět jako stálku ještě dneska vymyslet, ať nás napadne určitě. Něco určitě, a my tady to máme tolik, že chci. <laughs> Kámo. I, na, i, tu, tu sásku jsme si podle mě už můžeme dát, že jsem vyhrál. to je asi tuto okamžik, to 45 gólů. Kurva. to je podle mě jako úplně. to skončí nakonec tyhle to. To jsme přejebal. no já jsem to hlavně velmi... <laughs> Přejebal tím číslom, no. no. to je jako úplně, no. Tybude. Jako já, já bych vůbec tolik nedal, ale když si dal tolik, tak říkám tak jo, tak dám jenom o trochu míň, věď. Nechám tam prostor na remízu, teda. Nevadí, nevadí. Stále prostě vyhrávám nejlepšího strelce Premier League o 10 <laughs> Prvý, já. No tak to nevyhraješ, kámo. kámo. To stále platí. A kdo... A kdo to jako vyhraje? Kámo Antonio je stále prvý a to má dneska redku. <laughs> ty vole, že je Antonio od třeba celý, jak se poseru, ty vole. <laughs> Jamie, vole. Jako, tím bys mě dobře dojebal. Kámo, no. tak ty bys úplně dodrbal, kámo. 10 bodů na sázkách, jako každé rozkecáno ty je jedna sázka, ale no, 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 no tak, těch sázek bude hodně, ale tak jako 10 bodů je jako 10 bodů, no. Ty vole, to jo, no. No, ale ne, kámo, to vyhrá Roncek, že jo? No, já faním Antonio v tomto svém. <laughs> Jsi <laughs> <ho, ano. laughs> <laughs> No, no, po, no, po, počkej, no, pojď, co to no, pojď, to si tě vychutnám. Co to je? Ježiši Kriste. Jdem na pětku? <laughs> ne, na čtvrku. Na štůrku. Když nechceš, já půjdem po českých Dobrý, já jdu. Rajovala, je tu možnost, že se Pol Pogba v létě vrátí do Juventusu. Pogbovi končí příští rok smlouva, řekl Rajola promluvíme si s Manchesterem United a uvidíme, co se stane. Pravděpodobně podepíšeme. Podle informací to televizní... <laughs> neklám, Dobrý, tak skončilo to tím, že uvidíme, co se stane. No. Podle informací televizní stanice Sky Sport News byl Pogba potěšen letní akvizicí Manchester United na přestupovém trhu a momentálně je otevřenější prodloužení smlouvy více než kdy dříve. No. Kurva, Rajola ale připouští, <laughs> <laughs> že vyloučen. Není ani jeho návrat do Juventusu, za který Pogba během čtyřletého působí v Itálii po příchodu z Unity hrál 124 zápasů. Dlouhý zbytečně. Ne, čítaj to děle, pojď. Turín rozhodně zůstal v jeho srdci a polovi na těchto věcech záleží. Je tu možnost jeho návratu do Juventusu, ale samozřejmě zá záleží také na postoji V. Pogba během svého působení v Itálii pomohl Bianconeri ke čtyřem působejdoucím titulům v sérii A, dvěma pohárům, kopa Itália, dvěma superkopa a postupu do finále ligy mistrů. No, takže prostě podepíše v United. No, nepodpíše. Ale podepíše. Opět totální je Opět to tam. No tak Rajola je retard, ale Pája za to nemůže. No. Pája je hodnej. Pája pracuje, páje je profík, pája je nejlepší asistent Premier League. Během toho, co se spekuluje o něm, tak on ukazuje svou profesionalitu a vede tabulku asistentů. Ne, nesouhlasím. A co na tom není pravda? <laughs> Z toho, co jsem řekl. Tvrdě povídej. pracuje. A, a tak jako tak pracuje netvrdě? Jako, co, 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 nasvědčuje tomu, že by Pája pracoval jinak než tvrdě v momentální sezóně, to mi řekni. No, poslední zápas. Jaký? No, dnešní. <laughs> A je ten predošlý proti Young Boys. Už tam má reálně tři průměrné zápasy po sebe. No, podprůměrné. No, tenhle byl průměrný, tenhle nebyl podprůměrný. No, ale tak Máme fakt tam, máme to zapsaný velko, takže ty, tyhle, tyhle dvoje řeči neobstují. Momentálně no. je na tom prakticky stejně jako Bruno. Jak... Takže chceš hanit Bruna? All the way. Jak je, jak je toto vidím vždycky, že Rajola a Pogba, tak něco se dvíhá a já prostě... Ne, tak samozřejmě Rajol Reta, ty ho taky nesnáším, ale pa je Král podepíše smlouvu. A, mimo to, ale, ale můžu tak rozhodnout, že... Andriho v poště. Jako úprimně, úprimně. Pogba by byl no totálný kretén, a by uprednostnil Juventus United. Tak to je úplně mimo, kámo, to se vůbec nestane. Hele, já jsem přesvědčený, že tohle je jenom hra pro lepší smlouvu. A Juventus je takový to, hej, byl tam, média to řeší, bla, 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 ale to, jako Juventus je úplně, úplně nerea to úplný magor, Jde. úplný magor, kámo to je nereálný. Jakože, hele, já věřím tomu, že když do hry vstoupí Real, tak to může být trošku problém. Ale díky tomu, že tam přišel ten Kamavinga, tak oni ten střed mají totálně přehranej A já ani nevěřím, že Real se o ní bude zajímat v momentě, kdy tam mají šest středáků. Modrič bude starší. Tak oni ho vůbec nepotřebují. Cože? Modrič bude starší, opět. Pogba náhrada za no, Modriča. bude. Opa. No, jako jo, ale náhrada za Modriče už je tam Kamavinga s Valverdem, že jo? Já si právě myslím, že oni se tam budou právě být s tím Crossom, kámo, ten kámo vinga s tím Valverdem. To jako, že by tři byli o jeden post, jo. Ještě s Crossem, ty voleno, tak to hodně štěstí. To já si ne, ne že s tým, jako no. hra Pokba, že on vlastně dokáže s tou loptou běhat, dribluje a podobně, Modrič to taky, když dokáže, tak mi to přijde také logické, Modrič je jako to Jako dávalo by to smysl, ale v ten moment, no nevím, ne, ne a kámo, nemůžeš mít na dva posty pět hráčů. A takhle kvalitních hráčů hlavně. Víš, že to jsou všechno hráči do základu. Valverde, Kamavinge, Kroos, uh, Modric, Pogba. Stále můžeme ještě možná kdo ví, aký, aký post bude pro Kamavingu. si ho představit jako osmičku, možná jako šestku místo Casemira. Možno. No a Casemiro nestřídá prakticky. Takže... Ne, jako za mě Pogba je reálný jednak do Realu a jednak do PSG tak jako do že je to určitě velká varianta. No, tam jako stopu. to, to jsou varianty, které jsou možné, ale ostatně při tom vyjadrení toho Rajolu, no, že jak by upěkol přestup do Juventusu a pokud by s tím souhlasil, tak povím, že fakt je blázon. Fakt je totální blázon. A hlavně Juventus a jako jednak je úplný Magor, protože tam jako Juventus momentálně je úplně jako tragický. A hlavně ona ani tam nemá co dokázat. Co víc tam může dokázat, než už dokázal. On vyhrál 4 tituly v řadě. Co víc může tam udělat? Vůbec nic. Ligu majestrů vyhrát. No jasně, tak seš úplně mimo. No, však. To mi je jasné. Jako, jako, sorry, ale mi budou rádi, že tam vůbec dostanou, ne, když ji no. tak... To už spíš vyhraje William Brazoskou ligu mistrů. A len tak doplním, že vlastně Rajola se v tomto vyjadrení vlastně vyjadroval o Delichtovi, a Romanoli. a on vlastně povedal, že Romanioli v Delictom môžu hrať akože kľudne ďalší rok spolu, čím vlastne rozprudil špekulácie, že Romanioli nepredloží kontakt, za Acečko, půjde do, pôjde do Juve, ale on tam vlastne povedal aj tu možnosť, že vlastne Delichto ide z Juventusu. A kámo, akože úplne. Yeah. Ako by si zvonil zatiaľ prestup delichta do Juventusu? Už tam je myslím tretí no rok, no jako, kámo. No jako bída, že jo? No. Za ty prachy. No jako totální průměr, že víš, že podle mě, kdyby nebyl s tím jménem, který má a byl to hráč, který přijde z akademie, tak už teďka nehraje. No, no právě. Jako nevím, že je to jen jeho chyba, ale... Vůbec se neprosadil. Jakože má tam aj zranění a celkově ten Juventus je v prdeli a ten Delich prostě nemá šanci, oni vyniknou, podle mě. A jednak ani nehraje nějakou, že úplně, že výborně, to je další věc. No to jo, no. A on má smlouvu už jenom na dva roky, mám pocit, ne? Takže on jako no, tak už je už po sezóně už, už bude mít smlouvu jenom na rok. Už je třetí rok tam právě. Čiže myslím, no, že bral roční, pěti, let. Podle mě, jo. Tak určitě, kámo, když on tam přistupoval v 18, mu nedali smlouvu na čtyři roky jenom. Do 24 má kontra, kámo. Takže měl na šest let smlouvu tam. Ne, on, on přistupoval v roku 2019, a vlastně podpísal na 5 rokov. 24. Ok, okay tak na 5 to dává smysl. Takže je tam teďka... Dva roky bude mať po této sezóně bude mít dva roky kontrakt s tím, že bude vlastně 3 dva okay. před sebou. Mm -hmm. No a, akože toto mi, čo Raju, a toto mi, co povedala Rajula, toto mi už bude jakože reálnější. Tě se k tomu nemusel kreten vyjadrovať, že možno odjde těž je totální blázon. Nehovoříc o tom, že on rozpráva o Romanolym jako o hráčovi Juventusu dva dny před ako sa se hraje zápas Juventusu To je totální kreten, nehnevaký se na mě, jinak skončil to remizou 1-1. My to vlastně nahráváme mm -hmm. po tomto zápase, toto nebudeme ani komentovat, to je totální chuj, totální chuj. Tak jako Rajola je úplný dement, to jako všichni víme, on je prostě úplný retard, který ho... Který mu jako podle mě ty hráči ho ani nezajímají ve finále. No, jakože toto povedat já, já, nevěřím, že, že bylo... AC, no, že Romanioli kapitán AC, půjde do Juventusu, tak jakože jste totální vymětění, jako nehněvaj se na mě. No a... a tohle nemůže těm hráčům pomoct, absolutně ne, já chápu vyjednávání o smlouvy, ano. Ale tohle nemůže tomu hráčovi pomoct, to totálně proti, ještě když řekne, že jde do Juve, to totálně proti sobě poštve všechny jemu jde o prachy prostě a to, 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 udělá skvěle, on ty prachy vyjedná výborný, ale o toho hráč mu stoprocentně nejde, jemu jde o to, aby vydělal ty prachy a samozřejmě tím, že vydělá prachy pro sebe, tak má raketu i ten hráč, ale jemu jde primárně o to, aby prostě on dostal co nejvíc. Asi tak, ale já jsem se že ten delikt jako z Juventusu je jakože fakt reálná možnost odjíst. Jako fakt nevidím tam nějaký také, že Juventus jednak mimochodom vykázal brutální ztráty v tomto prestupu, v tomto finančním jakože nebo jako to alebo, mm -hmm. kalendárnom roku finančním, alebo ako. A ten Telety jakože mm -hmm. fakt no, na to aký malý hype porec, zasloužený asi možno aj, možno trošku přestřelený, ale zasloužený, uh, tak akože, toto to to zatím jakože podarené. jakože vůbec a Boris má už 22. To není, no a prakticky jediný, kdo se z toho Ajaxu prosadil, tak byl ten, že jo? Tak byl Frankie de No, no. A ani on jako není úplně tak, že, že úplně ví, že nejlepší záložník na světě. Víš, Nejlepší to... není, ale v prvé desítky u mě je určitě. Ne, jako, hra, jako je tam hraje dobře v té Barceloně, ale bylo několik momentů, kdy tam byly i nad ním otazníky, no. Ale prakticky Ziyech se v Chelsea neprosadil. Uh, pak odešel. No a pak odešel vlastně ten delik, který v Juventusu... Van de Beek. Jako prosadil, no vlastně jo, prosadil se, ale, ale, ne ani úplně, jakože ani nehraje pravidelně v základu, že jo. Tak on teďka dneska proti Jácečku třeba seděl, no. jako. No vravím, že ono to je jako... Že... A fan Debek, ten, ten zase přišel do United, ale tak jako to se těžko odnotí, protože tam prostě nedostal no, ani prosadil No, ne prosadil no. takže prakticky jako jediný uh, Franky se prosadil z toho XS. No, so. no. Ne ten Delich, je taky velmi zajímavý, jsem sám vědím, jak to zím dopadne po pravdě. Ale když ke... Já jsem tam právě koukal na něco, že by teoreticky mohlo jít prostě do z Fuha, odvážně. Ne, no nevím, jestli, jestli to byl Fabric, jo. Mhm. Mm ne, se podíváme, se podívám na storky. Som mě Ale někde jsem to Já já to viděl na Instagramu dneska právě. Okej. Okay. Ale nevím kde a já jak sleduju to v Fabrice, tak to možná bylo u ní, ale... Ale pro mě je sám asi uh, si myslí, že se musí posunout někde jinde, kámo. Jo, hele, tak to u toho fabrice a to nebylo, tak to bylo někde, tak to byla nějaká jiná Instagramová stránka. Jsem teďka proskákal jeho storyčka. Mm -hmm. Takže aj tak sám nejak... prostě musí vědět, že to je ono, že mu to tam velmi nepasuje, nesedí, ambici je žádné, Ronaldo je preč, takže... Změna prostě by aby mu prospěla, no. Otázka, koliko za něho budu chtít ten... No, to je jako, bude hodně zajímavý, jako, ko, kolik by si zaplatil za, za něj, ty vole. Aktuálně právě teraz? No. 50. Ty vole, a to je furt ranec, jako. Je to furt ranec, ale bude stát 90, kámo. A toto ani zďaleka není, kámo. <laughs> jako 90 žádným případě, to je úplně mimo, ale já ani nevím, jestli bych za ní dal to pade. Kámo, stále má 22. To jo, ale reálně. Mhm. Hele, asi by hrozně založil, jak by hrál ještě tuhle sezónu, no. No, no já a bavím se teraz. Kolik by si dal teraz? Já bych ho hlavně nechtěl. Že nešel bys si vůbec do něho? Já bych ho nechtěl do United třeba. Tak ně, do United, tak v nějakom jinom týme, že fakt To je jedno, tak jako, tak, tak, tak jako kam, že jo? Real Madrid. Tak jako, jak já říkám, že bych ho nechtěl do United, to myslím z toho úhlu pohledu, že prostě United faním, že jo, takže. Real Madrid. Už bych ho tam prostě nechtěl. Jako, může to být jako možnost, že jo. Barcelona. Žio, hmm, nemají prachy. Ale je to Holandiana, už je tam Luke De Jong, takže teoreticky. Ne, tak jako samozřejmě hrál by v Barce, že jo? Tak v Barce jednoznačně by hrál, ale chceš dávat 50 milionů za hráče, který za poslední tři roky toho moc nepředved? Nebo za dva roky, sorry. Za dva roky, no. Jako něco by to byla no úplná tragédie, ale prostě na ten hype nenavězl, proto se zhodněme. No to ne, no, ale jako 50 mega je dost prostě. No je? No je? Re reálně prostě on je podle mě někde ve stylu toho, kde... Jako, no to je možná až moc tvrdý, jako přirovnávat to k Ruganimu, ale podle mm. mě on, kdyby nestal tolik peněz, tak prostě dopadne jako A to je asi moc, kámo. No jako je to moc, ale... No to není že špatný prostě. No ale... Jako momentálně, kámo, nevím, to jsou, když se podíváš i dneska, kdo hrál v základu, kdo hrál... Kielo hrál operově. určitě dneska. No, já jsem pozrěl prvních prvých 15 minut Kielo tam běhal určitě. Kieliny Bonucci, kámo. Klasika. No. A prostě víš co, Kieliny moje kámo 37, Bonucci moje 34. <laughs> a prostě Delikty, to není, že tam je první rok, že mu so, je 18 a rozkoukává se, on tam třetí rok už. A v momentě, kdy za tři roky tam přijdeš hrát za 90 milionů. 90. A jsi tam tři roky. A, ten, a ani ten třetí rok nejsi schopný se prosadit do základní sestavy. A tak on se že jako, nějakou... dva roky. Pro teď se skoro má problém asi. On tam má nějaký 20 zápasů stále, kámo. Zranění a nějaké a tak, no. No jo, ale, ale jako ten třetí rok už bys měl být v topu, už tam by tam no, měl jako, být já souhlasím, kapitán. Já, ty, já. souhlasím, jako, že, prostě, že to prostě nie je ono. Ale že by to bylo úplně špatné, to asi ne, ale prostě na to, aký mal Delita Jako drive. má první rok 29, druhý rok 27, to není moc zápasů. Letos má teda tři, jo. Ale když se podíváš, jaký tři... Proti Neapole prostě... střídal kámo. Ani nehrál jo, základ. Proti Neapoli má 30 minut. A to je velký zápas. A ani hrál tam. A dneska jo, proti, proti AC velký mít? zápas. A zase nehrál. Teda AC, -čku. no jasně, no. Tady hrál s Malmem 85 minut. No, Hrál s Empoli, kde ještě stihli prohrát, a s Udinese, kde remizovali. No. A proti Atalantě byl vystřídaný tady v 70. minutě. No, Ale to je asi. Jo, je to furt a to je... není to, to Je to ještě přátelák. Mm -hmm. Jo, to Empoli už je liga, tak tam hrál v základu. 90 minut, prohrál 1-0. Další zápas hrál už jenom 30 minut. To was a Jo, to byla Neapol a potom s Malmem 80. A tady zácečko na lavičky celý zápas. Jo, takže on odehrál v Lize zatím 120 minut. 212. 90, 90, 32. Kde jsi za těch třetích 90? 90, 90, je 180. A jo, ono první kolo bylo ještě tady s Udyna, z Udyne. To jsem neviděl, jo, jo. 2-2. <laughs> Jo, už to vidím. Jo, takže 90, 90 a 30. Já jsem dělal jenom to mm -hmm. jedno 90, no. no. a celkově je to prostě taky, že velmi ten taký příběh, jako že fakt jako ten hype všetko zase utichlo, ty fotky z Ajaxu, to jako tam vrcuje těch fanoušků, jako všetci byli z toho taky unesení, bla blá, blá, blá zrazu nič. Se ani jako Jasne, nerejší, teď... kámo. vůbec. Tak protože je to Juventus, jakože nic proti, ale Víš, není to Barcelona, není to Real, není to Chelsea, není to United, není to Liverpool. Ale jeho výkonný Saně Tak Takhle, hele, takhle, ono by se to řešilo, kdyby dělal fatální chyby. To by se řešilo a to by bylo všude. Jenomže on nedělá fatální chyby. On on jenom prostě není dominantní. No, takže prostě on možná je, tam se zase byl v, v Ajaxe Kámo. A ten hype prostě no, spíš... upadl, protože jednak už nie je v Ajaxe, v nějakom menšom týme, který prostě bojuje o nějakou Evropu. A jinak už je má 18 rokov. 18. No. Hmm. Právě no, právě no. Jo, asi jo, asi jo. Prostě asi se neposunul jako dál na... On jako nedělá jako, že fatální chyby, že by dělal hrubky, prostě David Lewis To jako nedělá a právě možná proto se to neřeší, no. Hmm. Ale ano, je to fajn tak vytěhnu, protože uh, nehovorí se o tom, ale prostě Delicht no, nenaplňuje potenciál a cenovku ani očekávání. No to vůbec, no to jako, to rozhodně ne. Mm -hmm. S Bayernem vyhrál všetko a chcete to zopakovat. Leon Gorecka podpísal v Bayerně mnichové prodloužení kontraktu do roku 2026. Klube působil od příchodu do Šálke 04 v roku 2018. V 118 soutěžních střetnutiach střelil 25 gólov, pěkně. 26-roční stredopolia má s Bayernem na konte 3 Bundesligové tituly, 2 trofeje v německém pohári a i triumf v Lige majstrov. V Lani se podílal na zisku Treble, dotraještě z mu platila do konca této sezóny. V uplynulých třech jsme vyhráli všetko, co se dalo. Ještě krajší je však úspěchy zopakovat. Prostředí v klubu je na profesionálné profesionální a zároveň přátelské. Já jen doplním taky dost zajímavý fakt, a to je ten, že Gorecka se podpísala kontrakt, všechno fajn, ale on bude zarábať 18 milionů ročně. Jo, přirovnej to jenom prosím tě k ostatním hráčům, aby lidi měli představu, že my už jsme to řešili spolu off camera. Jo. 18 milionů jsme počítali, že kolik, že to je 300, že to je přibližně 300 tisíc. Myslím, že ještě věci kámo. No to by nemělo být víc, protože Ronaldo má, nebo 400 možná. No. 17 Ronaldo a půl má... jsem M18. No. M18. děleno 4, deleno 12. Hmm. 375 tisíc. 375, no. Protože Ronaldo má 400 pady, no. Takže 375 a když to srovnáme s platama, tak by byl jako jeden z nejvíc splacených hráčů v celý Premier League. A... Víc má, jako, já, ty, já nevím, kde jsem viděl ty platy, ale víc nemá ani Salah třeba. Salah má mín prostě. Jo, tak v Liverpoolu se to platí o No a nejsem si jistý, Kevin má asi o trošku víc, ale nebo je někde na podobný částce. Mm -hmm. Ale nejsem si tím úplně jistý, jestli má Kevin víc teďka. A to se bavíme o De má 20 milionů. No leva jo, jakože to jo, ale když to srovnáme takhle s Premier League, tak je hrozně málo hráčů a to v Premier League jsou jako obrovský platy, mm -hmm. který mají který maj takhle velký plat. Čiže ono se to nezdá, ale v Bájerně se tiež ta politika prostě tých drahých akože drahých kontraktů trošku prelomila. Jako já nevím, že si to Gorecka nezaslouží. Gorecka prostě za mě osobně, no nájdete mi lepší osmičku na světě, jo? Bude to trošku průser najít lepší osmičku. Ale len o tom mi je, že si sa prostě v Bayerně zdráhali, alebo vy odmítali 14 milionů, alebo kolko tam chcel, a zrovna se pozrieme na to, přišel Sané, ten má plat nějakých 17 nový kontrakt pre toho, toho, toho a tí hráči už tu dorovnávať tých vyšších hráčov. Už to nebude ako kedysi yes, v Bajerne, yes. že prostě 250, 200 tisíc a viac nedali. Teraz povím to, yes. Gorecka má 17 a pol. Ako vrajím, fantastický futbalista, ale trošku mm. to v ne, ne, že neodhadli pre nás s tou finančnou stránkou. Hmm, trošku, trošku to jako uletilo. No. A to bylo trošku něco, co říkali kluci z Bayernu, že ten Sané to tam může trošku rozlobit. No. no, už možná i ten Lukas Hernández za ta přestupová částka 80 milionů byla trošku od veci, z jejich strany. Yeah. A teraz té platy, no. To je jakože... Hodně, hodně, hodně zaujímavé, no. Takže to tak jsem teď jakože povedať, že ty platy prostě půjdou nahor. A keď se na to pozrieme zpětně, tak přijdete o, jakože úplně od věcí, že si Alaba pítal 14 nebo 15. Vůbec, keď te, vůbec. Ako ještě možno před tými mesiacmi vtedy pověříš, že ano, možno. Ale teraz, když on vidí ten Alaba, že Kokos Gorecka dostal 17 a alebo 18, to tak. tak to už znie až také, že Kokos že až 14, alebo až 15 chcel. Když Gorecka má 18 tak. a on tam je Alaba 90 rokov. No jasně, jako úplně. A tam byl asi rozdíl v tom, že Gorecký je fakt naprosto klíčový hráč, zatímco Alaba byl jenom důležitý v úvozovkách. Jo, ale zase tam ty roky, no, víš, že to zase nějakou roli. Jo, já, ja, ja, jako taky jsem se divil, že to Alaba nedostal, upřímně. Já, ja, ja jsem, ja se hlavně divil až teda, teda. Jo? Že mi to přijde už také... No, mm. mh, že to Bayern trošku finančně fakt nezvládl a teraz ty hvězdy... Nevím, kolik dostali na Kimi na kontrakte. To by ma tiež že zaujímalo. To musí mít více jak Gorecka určitě. Mě neříkej, že Kimich bude mít méně, to je blbost. Kimich 100% bude mít víc. Nevím, kolik dostal. To je jako, kámo, jsem přesvědčený, že Kimich bude mít víc, nemůže mít míně jak Gorecka, tak jako Kimich, kámo. Za mě to je po, po Levovi nejlepší hráč Bayernu. To je jasné, no, se shodněme. So, sorry Tomíku, ale prostě Kimich. A Tomíka jsem ale zabudl, no. Ale je to tak. Co najde to naj, že kolko má, Nebo to nevím najde ještě čeho? Hmm. Huh, Nikdo nepíše, nikde. hm hmm, hmm, hmm. No, není to dostupné, asi tam chemikoplat. Není. Hmm. Tak on to jako nemusí, protože on nemá agenta, takže jako ví, že on to tam nikam nemusí ani dávat. No, mm -hmm. nepíše se to. A těch 17 písali, nebo 18 písali chlapci vlastně do skupiny, že taky má Gorecka. Tím bude někde na 20, asi zhodněme se. No a jako zase bude mít míň jak leva, ale... Ale myslím si, že to bude někde mezi, že to bude 18-19, mm -hmm. že to bude prostě o trošku víc, jak, jak Gorecka, o trošku míň jak leva. Takže tak jo, další téma vlastně, moje kurva jsem teď zavřel. Ty vole, zašli jsme hrozně pozdě, kámo. Jak jsme koukali na tu Paříž, tak mi se chce úplně spát. Uh, Derby County bankrotuje a čelí odpočtu více než 20 bodů. Derby na vlastních stránkách v detailu vysvětlilo, co tradiční klub na pokraji bankrotu dovedlo. Mimo jiné se jedná o kolaps jednání o odkupu klubu, v lednu 2020 a následně propuknutí pandemie COVID-19, která Rems vyšla na cca 20 milionů liber ve ztrátách. S prvním trenérským magažmá legendárního Vejna Rooneyho to jde od 10 k 5 po loňském složitém finiši tentokrát možná ani nebude o co hrát. Derby čelí možnosti odpočtu 9 bodů kvůli nestandardním účetním praktikám, přičemž za vstup do administrace se potom automaticky odečítá dalších 12 bodů. Do toho má navíc zadržené další tři body pod podmínkou, že do ledna nezmešká žádný termín výplat. A to přitom 3 roky dobol derby pravidelný účastník playoff a bojov o jo. Premier League. No nejenom 3 roky, oni minulý rok ještě bojovali. Ne, minulý rok ne, minulý rok zastupovali kámo už. Fát, no jasné, runy jich právě zachraňoval kámo. Minulý rok už byli v prdeli. Určitě kámo. Odešel Lampard, oni uh -huh. se rozsypali. Tam byl, myslím, trenér Koku, a se potom to zobral runy, on ich zachránil a vlastně zůstal kontakt. Aha. Husty. ok, tak, tak to je my fail. sorry, já jsem to spletl s tím Lampardem asi, Už no. mm -hmm. jakože krásně jdu dole, no, jakože, teraz nevím, jako se jim darí mm -hmm. teraz, alebo nedarí, ale... Podívám, jak jsou na tom, a tak co, odehrál pár zápasů. No, ale... tak tak čempionci už bude kámo větší zápasů, podle mě. No, jako o, o, třeba o tři, jo. Ale derby, tabulka, jsou 12. Tý, 8 zápasů, 10 bodů. No, no, a Karim mají odpočítat tak 20. Jako ne. No jasně jako tam jako to není nic extra, ale tam kam mají všichni stejně. No, tam jako od, od 11. místa, no ne, od prakticky od 9, od 8. místa mají prakticky všichni 11 bodů. Mm, že prohráš raz tam asi je to fakt, No, to prohraješ, tak jako bym si, že 22. tým má 7. To je o 3 body míň jak derby. Mm. A, a naopak, šestý, který jako za, za, zařizuje postup do paráže, je Blackburn, který má o tři body víc <laughs> Takže tam je to fakt, že, že derby je tři body od sestupu a tři body od bodu do, paráže. od, do baráže. Mm. Taky, no. Tak ještě málo zápasu, tam se ty medzery potom vytvoří trošičku větší už. No, no jasný, jasný. jasný. To toto je osud derby county. Uh, Tiago Alcantara mm. vědek věde Liverpoolu viac, tvrdí Jurgen Klopp. 30-ročný futbalista přišel na Anfield Road před rokem s Bayernu Míchou za 27,5 miliona dolárov, ale vo svojej první sezóně odhrál jen 24 ligových zápasů kvůli zranění. Klub je přesvědčený, že když bude bývalý hráč Barcelony zdravotně v poriadku, tak bude žiariť v zálohy Liverpoolu. Na nedávných majstrovstech Evropy pomohl Španělům k postupu do semifinále. Dokázal, že je velmi dobrý hráč a vie ponuknout o viac. Perfektne k nám zapadol. Je to skvelý človek, veľká osobnosť a špičkový fotbalista. je podle neho komplexný fotbalista, ktorý má ofensivní... Defenzivní kvality, co dokazoval i v Barse a i v Bayerně. Je perfektně technicky vybavený, je to skvělý tvůrce hry, který se dokáže i výborně bránit, povedal Klopp. Jak to ty vidíš s Tiago Malkantárom? Hmm, já souhlasím s tím, co, s tím, co řekl Klopp. Uh, je velmi dobrý dopředu, je velmi dobrý dozadu a prostě ho limitují zranění, no teďka, hele, uvidíme, jaká bude tahle sezon, jeho sezona, ta první určitě byla zklamání. No, to určitě a byla. uvidíme, prosím. To určitě bola, no. No, a uvidíme, jaká bude ta druhá, no, tam asi jako nic moc, jako fotbalově, tam je to jasný, on jako je, je velmi dobrý. Otázka, jestli ten Liverpool je přesně to, co je pro něj, protože za mě mu to dokonale sedlo uh, na tom dvoučleným pivotu. Mhm. Mm tady hraje podle mě až na moc ofenzivní pozici, naopak zase na šestce hrát v Liverpoolu prostě nebude, protože je tam Fabinho, um, uvidím, ale za mě by mu víc vyhovalo, kdyby tam hrál třeba ten Fabinho, Thiago a Harvey Elliott. Mm, tak Harvey Elliott, No, to právě jako jo, ale toho zmiňuju, no, prakticky mě jde o ten typ hráče, že aby ty jako prostě nebyl ten nejofenzivnější z té trojce, aby byl něco mezi. Mm -hmm. A tomu podle mě jde, jde jako ze všeho nejvíc. No. Takže za mě je Thiago, no, tam se jako nic nezměnilo, nevýborný fotbalista, tam jako není, není o čem, ale ta první sezona se mu určitě nepovedla a je zklamání. No. Mm -hmm. Asi se zhodněme, no. jo. No. osmičku. Koman absolvoval menší operaci srdce a nepomůže Bayernu dva týdny. Tyba to vůbec nevím, to jsem vůbec nezaregistroval. Zní to mnohem dramatičtěji, než to je. Jemu samotnému se vede dobře, má jen minimální obtíže, uvedl na Gelsmann. V rytmu jeho srdce byla zachycena menší porucha s drobným úderem navíc. Rovněž měl občas mírné dechové problémy. Rozhodli jsme se proto situaci dlouhodobě monitor monitorovat pomocí EKG a pokračovat v tomto postupu, doplnil kouč. Francouzský záložník Command působí v Bayernu od roku 2015 a vstřelil v jeho, v jeho dresu 40 nabranek ve 240 204 zápasech. V té triumfu v Lize mistrů pomohl klubu i k šesti mistrovským titulům. Eee, no, tak asi jenom můžeme popřát maximálně maximálně jako brzký uzdravení. Otvorím tu ale jednu krátku tému, fakt iba krátku. Minulý rok byl komán, povedzme si, asi nejlepší komán, kterého jsme mali možnost vidět v Bayerně. Jo. 5 plus 12. Kontrakt mu končí v roku 2023. Špekuluje se, že chce odjít z Bayernu. No. A teraz čo s ním? Respektive, a mu opět budou dávat ten kontrakt, kolik mu dají těch penězí? Jsme opět pritom. No jasně, ale záleží, jakou bude mít sezónu. No. no, no, jako 5 plus 12, žádný úplný zázrak není. jako možno zázrak to není, ale jako mám byl suverénně nejlepší křídlo, krídlo Bayernu. Suverénně. No, já vím, já vím, ale jako vím si, že to byla jeho nejlepší sezona od roku 2015, to je tam 6 let. Jo, jo ale jako. No, po 6 letech byla nejlepší sezóna no, Ale pojďme al si úplně, koliko kolik je takových fotbalistů? Vidí Hakan Čalhanok, Lukámo. 4 roky tam hrál úplně, že průsle, průměr. Potom jeden rok vyletěl, nebo jeden rok a půl, po, a potom se nový kontrakt a, a čau. Chápeš ma, že to robí veda mm. podle mě, že stačí ten jeden kontrakt, aby mu vý, jeden rok mu vyšila, on už se na to pozerá z to pohledu. Chápeš Asi ma? jako jo, ale ne, nevím, nevím, jakože hrozně by záložilo, jaký bych chtěl platit, já nevím, jaký má teď, potřeba bych viděl. No, určitě bude maličky, kámo, určitě bude maličky. No. Nevím, nevím upřímně. Vůbec nevím. Nevím, v jakých číslech se to pohybuje, potřeboval bych aspoň nějaký mantén, ale... mm -hmm. Podpisoval kontrakt v 2017, Víte? takže Uh, je to bude malý kontrakt jak uh, se pozrieme na Komana údajně má 10 milionů ročně 10? no tak to je ranec ty vole jako na Komana mi to přijde raketa to uvádza teda stránka sportex.com ježiši 10 je hrozně moc na Komana když se věme, že to podepisovalo v roce 2017 tak to je úplný nesmysl jako... tak jako sorry, ale 10 mega to je plus minus 200 tisíc. No. to je 200 tisíc. 10 milionů je 200 tisíc. No, no. Když 200 000 tisíc stánku... za ty výkony Komana, Ježíši Kriste. Se do kámo podívat, jaký měl statistiky tu. No, nevíc. tak to byly otrasné řady, to ani nepozerám. A už tu vidím, kámo, článok z 11. júna 2021, že Komand chce rovnaký plat jako Levandovský. No, tak to je úplně magor, by ho že poslal do prdele. <laughs> Jako sorry, ale co on má společného s Levandovským? Vůbec nic hrou, maximálně ve stejném týmu, to je jediné, co mají společného. Tu jsem ale našel, že má vlastně 8 milionů ročně. To už by dávalo trochu smysl. Jako v sezóně 17, kámo, to je úplně mimo. Sezóna 17-18 má v Bundeslize 3 góly. Mm -hmm. Tady nepíšou, nebo ne, že nepíšou asistence, ale já jak to mám, no to tady není, protože to mám na mobilu ale má tři góly. Potom sezóna na to má šest, pak čtyři, ale to zpět. Borec v životě nedal dvouciferný počet, ne ani dvouciferný, v životě nedal ani šest gólů, no, sedm gólů v lize. Ani. Mm -hmm. Jeho maximální počet gólů v lize je šest. Na co se může Ukazují, že dají 8 milionů, někde píše 10. Jo. Jako co je dobrý, tak je mu furt 25, takže on je furt mladý, on, já už jsem myslel, že je starší. Teda mm -hmm. Ne, jako já, já upřímně by, bych, ho, bych, ho, jako prodal. Nenechal bych tu smlouvu nejen dojít jako zadarmo, to ne, ale upřímně bych ho za nějakou jako rozumnou cenu prostě pustil. A po to minulém roku? Jako v momentě, když chce mít stejný platek Levandovský, tak není potom, <laughs> A tak to bylo čím bulvár, se tak To byl bulvární článok, je to se zněbere, že okay. to bylo z Marky jakože napísané. To je jedno, i kdybych chtěl to stejný, co má Sané prostě. Tak to je úplně mimo. Já vím, že Ale Sané má prostě ten jako přestřelený. Vím, že ty jeho výkony nejsou ideální, mm -hmm. ale přichází v, v jiný pozici. On dal za jednu sezonu to, co Koman dal, ty za tři čtvrtě kariéry. To je fakt. V té jeho nejlepší sezóně v City, to on si tomu životě ani nepřiblížil. To že? je fakt. Takže on tak jsem to chtěl načet právě tu tému, aby taky, že do ješi, to se to řeší, ten odchod. Já jako nejsem fanoušek Komana vůbec. To je jako vím, že minulá sezona byla OK, ale prostě. Fur dal pět gólů. To není nic special. Jo. No? To je na křídelníka prostě jako, to, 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 měl i William reálně pět gólů. Má, <laughs> má stále 9. Já myslím, ten rok předtím. Co? má stále devět. No. Co bylo relativně Takže v pohodě. Jako, ne, ne. Já nejsem úplně jako největší, největší fanoušek Komana, no. Já taky ne. Takže no. tak. A Messi zpomaluje Páriž. Odkedy prišiel do týmu Messi, je Paríž slabší ako predtým. Slintáme nad nimi, sú to traja fenomenální hráči. Mám však pocit, že angažovanie Serchia Ramosa a Gianluigi Donnarumu prinieslo väčší osob ako angažovanie Messiho. Ani to však nestačí, aby bol Paríž pasovaný do úlohy favorita. Nešetril P, že anglický reprezentant Michael Owen po stredajšom zápase Ligi Majstrov. Nie je možné, aby takto. Žádné nasadenie, intenzita, napadání ani pracovitost a v ofenzíve vůbec nič. páry spomaloval akcie, aby se v nich Messi zapájal. Spolíhal se na jeho myšlenky. To jisté robila v nedávných sezónách i Barcelona a doplácala na to. Zamýšlel se Nikolas Anelka, někdajší hráč Manchesteru United? Manchester City asi. Či Chelsea. Hral v City. Yeah. <coughs> no God. Tak United nehral, no. <coughs> na to 100% nie ne. <coughs> Kurva, sorry. No a, len toto som se chtěl tím že viděli jsme vlastně uh, já ja jdu jdeme ja to najít na tele. My jsme to pozrali spolu spolu s Danom, který je teda s tými, tak spolu sem tam pozeráme fotbal. A byl tam jeden krásný, krásný moment. Prostě Lion má loptu, asi nějaký záložník, alebo stoper. No. A byl v nějaký v priestore, pojem to mezi útokom PSG a zálohou PSG, jo, Nějakou takom priestore. Kámo. Jako Messi. Ne, ne, nějaký hráč Lyonu, pojem Denayer například. No. Kámo, ty ti traja kreténi. normálně stali na místě. Absolutně sa nevracali. Absolutně. Hmm. Jeden z nich se vrátil vždycky krokom späť, aby sa nepovedalo. Ale povím hmm. to, že z celkové defenzivní činnosti tam brání 7 hráčů. 80 z celkové defenzivní činnosti tam brání 7 hráčů a ten Neymar alebo Mbappe alebo niekto prostě vyprtkáva smerom dozadu, aby sa nepovedalo. Takto vidieť hrať kokos PSG v Lige majstrov, kde ta záloha nie je zlá, ale je vec bojovnější. Možná mm. možno nie je silná na lopte, tak já ja si neviem, ja sa úplne, úprimne sa teším na duel City PSG, keď tam dopustí pustí početino toto, mm. tak já ja som zvědavý, čo tam oni budú robiť. Sedem hráčov, ktorých bude bránit proti City já ja, jsem ja, ja, som akože fakt zvedavý. Fakt som na to zvedavý. Ja som čakal, ten Bape bude obetovaný alebo niečo, ale nie. Oni reálne. já ja sa to budem snažiť ešte hodit aj dneska na Instagram na storku, keď, keď ten záber. No to je úplně akože do směchu normálně traja úplne kámo na offsideové pasci traja hráči. Bape, Neymar, hmm. Messi. A ti siedmi kretení tam behajú. A <laughs> bránia. No jasně, no. Toto, ako chce uspět v Ligě majstrov, nevím, nevím. Ofenzívna síla, všetko, ano, brutál. Možno, jim no... to bude právě pasovat, že si ty bude držet loptu a oni budou z breaku dávat góly. Možno ano. Ale... No, jako to je jedna věc, ale za mě, co jsem viděl dneska proti Lyonu, tak i co se týče nějaký kreativity, to byl úplně hrozný. No to bylo. Jako, viděl jsem jenom druhý poločas, teda musím. V prvom ťíc, poločase jsem ja ja viděl od 15. Neymar nic. No. Já ja jsem viděl asi od 15. minuty, myslím. Messi mal z spri, spri, kopu brvno, o spojnicu, potom to je jedno, konstrukci okay, okay. A mal tam jednu peknou akci, kdy mu tak ne, nejmar Neymar pekne jakož dal petičku a Messi mal šancu. To bylo všetko v prvom poločase. A druhý si viděl. Dokopy tam byly koľko? Dvě no. Dve šance, tam aj goli, Kardiho, o spojnica, no. a tam aj goly Cardiho, ho spojnica a tá Messiho šance. Decit. Penaltu nerád dáme hmm. jako šancu, prostě penalta bola. Fakt. No a to ještě bylo dost kontroverzní teda. Prostě reálně z hry si produkovali dvě šance. Jedna Messiho, jeden Icardiho gol. No což je za mě jako úplně šílený. To je úplně šílené. A mě ještě lidé nakladají na Instagrame, že uh, vyhráli a blbosti a tak. Kámo, jakože ty máš týme Messiho, Neymar, Papeho a předvedíš toto? Já ja nevěřím, že musí Lion hmm. uh, rozbít. Lion má celkom zaujímavé mužstvo. My jsme to právě poznali, že je celé můstvo. Ale kámo, aby jsi si vytvoril s takýmto kádrom dvě šance? No jasně, tak... to, je, to je úplně bláznivý. Jako ako úplně, jako totálně, jakože... Já ja nechci být skeptický po dvoch zápasoch, čo jsem viděl, že vidět Messiho nejmaném Mbappého. asi za to velmi nehodí. Hmm. Ale... Za to bude ako fakt zatiaľ? Možná se fakt rozběhnou, zohrajú, počutí na nějaký systém, něco. Ale viděl jsem dva zápasy teď s Pežou, to brutálně zaujíma. Brugy videli viděli jsme otras, dneska Lyon, nehledejte se na mě, ten výkon byl otrasný. To souhlasím úplně jako to pod to se no. No, jako, ale já jsem zdravý, jak tam, jak tam budou hrát a na Messi ho bude čím dál jako větší tlak, protože všichni jsme čekali, že to bude totálně ničit tam. Ale zatím jediný, co se děje, tak si ty hráči absolutně spolu nesedí. Ale že vůbec, jako nedokážou si vyhovět. No vůbec. To je, to je to... A není, není, to, není to prostě jako o Messi jenom. A to stejný Neymar, to stejný Mbappé. mbappé a je to zvláštní. Kam mbappé neská výkon? No to bylo strašný, ale jako, ale ve finále dal tu golovou asistenci, že jo? To dal, ale zhodnoť těch zvětšných 92 minut a 35 sekund. No já můžu zhodnotit to 35 sekund, ty Těch 35 sekund jsem neviděl, ne, tak já můžu hodnotit jenom druhý poločas, kde jako vidět nebyl, ale o nic lepší nebyl Messi. Nejma, tak ale si Messi v prvním poločase, to tam ten přímý kop a tu šancu. No tak já jsem neviděl no, první ale poločas, a hodnotím druhý. Jo. A, a, ten druhý, tak jako Neymar se z nich určitě nejvíc snažil a byl tam nejvíc jako kreativní, akorát tu jeho největší šanci tam zbořil k RR. jako, <laughs> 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 pěkný moment, no. Jako fakt jako to že je velká, velká běda zatím. No. Uvidíme, co dál. Ale tohle jako nikdo nečekal. Jako já jsem čekal, že to budou totálně válcovat a drtit tak klidně, že dostanou nějaký góly, ale že prostě vepředu to bude jako totální přesun jako kreativity. Ale mně přijde, jako by jim tam. Jak, jako možná, že ty nakonec ještě bude hrát ten protože jako by jim tam chyběl takový ten hráč, který se můžou opřít. Že myslíš, že Ještě, si to budou oni prostě, tyž. že oni si to budou nějako ťukať prostě v středě v zálohy alebo někdy, ale prostě na hrokej nekoně nikdo nebude? <rý> Lebo ako to musí, jako to myslíš, Tak jako dneska to tak bylo, že jo? No, ale to, my jsme tam furt ťukali, ale vlastně uprostřed nikdo nebyl. No oni si to ťukali, ale vlastně nikdo ani, z nich ani vlastně není v podstatě, kámo. To je na ten větší problém. No. Ani individuálně, aby si tam nějakou dokázali poradit, no nič prostě. No oni hlavně ani nechodí, jako jediný Neymar chodí souboj jeden na jednoho. Messi ani Mbappé nechodí do toho vůbec. No, tak Mbappé dneska neurobil asi jako... ani jedného. No, no, a, no, a jako, no, hrozně zvláštní, jako, překvapilo mě to, jak jsem viděl ten zápas a říkal, ty vole, no, takže, takže tak a ještě Messi ho jak pak vystřídal, to jsem si právě... jinak říkal na no, to střídání Messi? Kámo, já jsem z toho v prdeli. My jsme, to pozvali s my jsme se rehotali hovoríme, že ty nejako, krávo, nejako, že Messi náhradník, Víš, že si mi to ty napísal, že mesi náhradník. Ja som vybúchol, jo, já jsem jo, to má první věc, co říkám, Já si nechom, hovorím si Messi náhradník. Uh, to ne, mě ako... mně se to spáčí, keď má tréner Gule urobiť takéto rozhodnutie. Jo. například poviem, Ronaldo hra zle, dám ho dole. Alebo potrebujem ho šetriť, dám ho dole. Je mi jedno, že bude kreten nadrbaný, dám ho dole. Hmm. Mesi to jisté, hmm. už, už jste viděli na začátku tu fotku toho Mesiho s početí, jak jsem ukazoval do webky. <laughs> asi si nemůžu že to nebylo zaslouženo, že šel dole Ale vyvolalo jako to, prostě to obrovské pobouření. Co má chápat? Hele, jako já taky, ale ve finále jako Messi odehrál hrozný zápas a k rozhodujícího gola dal fotbalista, který ho tam početíno poslal pár minut potom to je fakt. Není možný to rozhodnutí podle mě kritizovat. To je fakt. A další věc je, že když máš na lavičke stále minimálně toho Icardiho a řekněme si, že v některých zápasech tam bude i Dimaria a ty chceš nějak oživit hru, hmm. tak ty musíš dát jedného dole. No to jasný, a to nejde. každý zápas se s ním bude někdo hádat s počet víš No právě. <laughs> Takže toto nie hmm. nevím, jako se zvládne. Ještě posledná taká myšlenka. Početíno toto nezvládne. To, já si taky toto myslím, že sú ne. zatiaľ moje pocity. Ráme, sú to iba dva zápasy, je to príliš skoro hodnotit, ako hodnotit možno teraz Premier League, kto ju vyhrá, kto vyhrá Ligu majstrov a podobně, To jsou také predikcie, ako to aktuálně cítím. Aktuálně to cítím tak, toto početíno neustojí. Ale ja... Já ja bohužel miluji počitý, je to, je to hrozný frér, ale já ja si myslím, že to taky psychicky prostě nedá, že, ten tlak bude tak enormní a, a on prostě, jak to říkám, on prakticky se, pokud takhle někoho vystřídá, on se bude muset furt s někým hádat, že jo? No jasná, lebo... Většinou bude někdo nespokojený. Ako tam pošle Icardiho, který je mimochodem jakože velmi dobrý futbalista, ale... Jo. Nemůže tam mít šiestich ofenzivních hráčů. On nemůže hrát s Messi, Neymarom, Icardim, a ještě koho jsem zabudl, nevím koho, ale to je jedno. On tam nemůže mít, ma... ne? no, on tam nemůže mít těch šiestich. No jasně. alebo koľkých, kámo to, já, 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 fakt jsem, jaké jsem podle ten zápas přesně, jak skončil zápas, jsem povedal, toto početíno prostě nedá. A já bych se velmi rád zmínil, ale aktuálně já taky, početí... já, mu to, já mu to hrozně přeju, ale, ale podle mě to je psychicky to prostě neustojí, no? protože hlavně tenhle styl fotbal početíno nikdy nehrál, to jako v Tottenhamu nestál nikdo na půlce, to i ten Kane Prostě Kejny, největší hvězda, se vracela, a jezdil dozadu a na tom byl založený celý systém početí, že všichni prostě makali a všichni jezdili. No právě, a dneska tam prostě traja. prakticky. Traja tam stáli no. v vpředu. A on to jako určitě taky nechce, aby tam stáli, ale jak přesvědčíš Messiho, aby se vracel, když se celou kariéru nevrací? Jak přesvědčíš Neymara, když to nikdy dělat nemusel? Že jo? A další věc, že Neymar si poje, proč já ano a Messi ne? Ještě taky další, no. taky ten pohled, víš, na věc, že že proč zrovna jo. on by se mal No právě no. No bude to tam hodně zajímavý v té Paříži, ale to sledovat, jak jako, že ten to přestupák, podrobně, no. no. jasně, ale jak ten přestupák byl dokonalý, tak vzniká o, o, hodně, hodně problémů, no. A, a, i když to zní asi jako úplně retardovaně, tak možná by mi prospělo, kdyby ten si, fakt jako nepřišel, že jo. Já jsem ale popravdě očekával, to... zatím scénář, který nepřišel, a to byl ten, s ktorým som mm. akože, ale logicky usudil usúdil. jsme sme v Lige majstrov, on dokázal po Tuchelom jazdi dozadu. Jo. Toto zatiaľ nevidíme. Mbappé hraje v útoku. Nehraje krídlo. Mm. Logicky z toho útoku sa nebude presúvať na pravú zálohu. To dává zmysel. To by sa ani no, nestihol Stojí, vpre, stojí vpredu. Čaká možno na břeh. A jak to chceš vyřešit, tak chceš dát ako Messiho do prostřed? Akože na hrot. No. No, je to asi variant. Nevím, no, jako to. Bych tam dal <laughs> radši Alebo, alebo Mbappého na lavo, Messiho na pravo, na podrod Neymara, doutoku Icardi. A co tím vyřešíš? No nič. To ještě bude no horší. tak, tak, No právě, tak bys to kurva dělal? Nevím, jako jsem se zamotal, jsem se to snažil jako vyvěšit, v hlavě mi to sedělo, že OK, ale potom jsem si uvědomil, že píčo, že tam máš tam ještě jedného navíc, že mě bude bránit. <laughs> A ty lidi jenom tak velkou, co to jak jsem se tě zeptal ty? No, bylo by to ještě horší, no? tak co? <laughs> <laughs> tak já nevím, Dymaria jedna strana, Mbappé druhá strana, Neymar na deské, alebo v útoku spolu s Messi. Bráníme 4-4-2, útočíme 4-2-3-1, 4 4 2 z ním tak ty vole. Tak ale chápeš že nie? Však... Ale jako tahle varianta je jako, je reálná. Di Maria na ravo, Bape na pravo. Akorát ty nesmíme zapomínat na to, že Di Marvě je taky 35, <laughs> že jo? To taky není prostě už ten jezdec, který tam v 28 lítal a oběhal to za 3, že jo? No jako už je docela důchodce, ty vole. <laughs> <laughs> to jako ví, že... No. Že taky jako Dimária tam nemůže každý zápas jezdit a běhat. Ale kámo, to zvládně. Myslíš, že ne. No je, jako já věřím, že to zvládne ve spoustě zápasů, ale nemyslím si, že takhle. A hlavně, jak by si tam střídal? Jak by si koho by si střídal? By si jako vyměnil voje pak Mbappého za, za, Draxlera? Když bych to chtěl oživit. No. Ne, tak Messi by šel dole, tak Messi je náhradník, víš. No tak Messi, me Messi by šel dole za Icardi, to je, to je jedna, jedno jako střídání, ale jaký máš měš, další? normálně Messi bude v Paríži prostě kovačič a Icardi bude Barkley, ještě prostě cárý, <laughs> <laughs> To bude totálně hukot. Vždycky v 60. zůvodě. <laughs> na ječí, ne, <laughs> <laughs> Jako to bylo dokonalý, kámo kovačič Barkley, je nejlegendárnější střídání v historii fotbalu. Kámo, my jsme vstavit, vždycky vyhráš. Jo, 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 Kámo, představ si, že na to staví 100 litrů a on poprý, a, a, a jak to jednou změnil, ne? A on jednou to změnil a prostě vystřídal někoho jiného a ty úplně, ty píčo, proč zrovna dneska se budou usázím bůra teďka jsem se 100 litrů on to změní, tý, idiot. to je idiot. to, je prostě, jo, hej, to by se kámo přesně z toho, kdybych já, já bych se 100 litrů a on by to prostě změnil a vystřídal by ho za někoho no by se zranil někdo, víš, že by to střídání nestalo se. Ty z minut minuta a gol. <laughs> rozpětí, 60. a 67. minuta, Kovačič Barkley kurz 3.10, jdu do toho. Já, ale to bylo neuvěřitelné. To prostě, jakože, v úvodzovku, jakože, nepredvídatelná chtěl... Chelsea, víš, prostě. Jo, chtěl, chtěl překvapit soupeř, řekl no, poslal Kovačiče za Barkley. A když, když, to, když, když, to, chtěl nějak nečekaně udělat, tak poslal Barkley za Kovačiče. Aby <laughs> to, to nějak změnilo. No ale tak toto bude vyzerať i s Messi a Icardi. Messi a Icardi. Messi a Hakimi. No jako... <laughs> dneska. Jak dneska. Jako reálně, kdyby si měl teďka typnout, kolik dáme si gólů v Paříži? Opět iba v Ligue 1, alebo celkovo? Tak my jsme předtím dávali celkové, tak klidně celkové. Ok, išel bych si asi o 15 gólov na nějakých 30. Hm. Hmm. 46 je hrozná <laughs> po těch dvou zápasech. Sorry, ale. Jako jo, no. Jako já bych teďka zase uletěl a řekl bych ještě míň, ale to už by bylo zůleté. No, to by bylo už uleté. A nemáme žádnou stávku do pizdy dneska. Nemáme. Ale můžeme dát, hele, tak počkej, počkej, počkej. Dáme stávku, jo? O ho. No, <laughs> o Co Hele, dáváme, dáváme čistě League jo? Okay. A chtěl bych tak jednu desetibodovku, jo? Ne, kámo, tak to někámo. No počkej, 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 počkej. A já, ale počkej, že když Messi jenom čistě v Ligue One dá deset a méně gólů, deset a méně, tak mám deset bodů. Když dá jedenáct a víc, tak máš ty jeden bod. No tak já jsem, že do toho idem, ale chci vám tak podotknout. Uh, je, protože 10 a méně je fakt jako přestřel. To je jako, jo, že smysl, úplně asi, jako idem. Ale uh, chci vám tak jakože povedat, že uh, máme tam nějaké nastavené také jakože neformálné pravidlo, že nie, že se měsíc zraní na 8 měsíců, alebo na půl ne, roka. Ne, a... ne, není žádný neformální pravidlo. Tak do toho nejdem nejde. potom. Při části se zraní, kámo.

Ježiši, ježiši. No takhle, ale, ale mažeme neformální pravidlo. Co? Dej do toho i, i, bez jakýchkoliv pravidel, prostě když se zraní, tak se zraní. jak, jak, říkal, jak, jak, říkal, jak říkal, jak, říkal, ten v Rokim, ten Rus, když umře, tak umře. Kámo, já se, že budeme se kámo zraní, ale něco. něčeho. Ale zase v ideálnom případě by měl my Messi v Ligue 1 10 gólů do měsíca. <laughs> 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 jako je to takový trošku úlet, ale řekl jsem si, proč to nehecnou za 10 bodů. <laughs> jako ja, já jsem taky přemotivovaný, když to vidím teďka, tu taky nekopal, tak je třeba nebude kopat, víš co. Ale kápoš, když povíš, že ta Messi 10 a mění minulý rok 35 zápasů 30, vieš, prostě. <laughs> je prostě. A to pol roka nehrál futbal, první pol rok byl úplně na kokot, bože. <laughs> <laughs> no ne, no, tak to je piče, Ne, pojďme na to, idem do toho aj bez tej stávky, kámo. Ne, já nechci už. <laughs> já, jsem byl, přemotivu... byl přemotivo... z dneška. Takže protože... ti dáme 12, kámo. kámo. Tak 15 je, Ne, 15, je, to už je hodně. Kámo, tak 15 je fakt furt nesmysl, že jo? <laughs> tak hlavně, že jsme typovali 2046. <laughs> no právě. Je to hele, hele, pa, hele, 15 a jdu do toho i s tím neformálním pravidlem. Ne, to je za to, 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 to někde měl. To už se mi neoplatí my si můžeme klidně, že 15 plus 20, víš, a to je taky, že reálné. Tak 14. Nie, ne, ne, 10 bylo úplně top. Vzhledem na to, že to je za no, 10. 10. <laughs> 10 nejdu, to víš, do prdele. 10 bylo super. 10 fakt, ne, 10 fakt nejdu. Kámo, já jsem ti v té premiérní taky nechal šanci, ty máš tam <laughs> Vardyho <laughs> <Antónia> a <asi>, Antonia, <laughs> tak Antonia, bomby, že jo. Ne, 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 ne. A teoreticky máš tam i Sona a tak, ty vole, ale 10 je fakt no, prý, dobře. Nemá, ale, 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 ale nemám Ronalda, nemám Salaha, nemám Lukaku a nemám Kejna, kámo. No jenom tyhle čtyři. No a ty čtyři nejlepší. To jo, kámo, ale Messi dá 15, <laughs> vole. Takže ty nevěříš Messi mu reálně, že dá 15 gólů v Ligue Ja Já po do také stávky nechci že... Ne, ty, ne to, no, no, když nejdeš do té stávky, jak mu nevěříš? Je to tak. Ty si myslíš, že Messi dá 14 a méně gólů v Ligue Je to tak asi po... je to tak? asi, jo. <laughs> jako fakt? No, podněšku asi, jo. Ty vole, když si, seděl i v haky, jo, že je bude rád sedm, ty vole. To mi neříkej, že nevěří, že mi si dá dvojnásobek toho, co haky mi ty vole. Ne, kámo, nejdem do 15. Já jsem v takovom rozpoložení, že úplně jsem z toho peže vyhukany, kámo. Do 10 já ti Do 10 s tebou nejdu. 11. To je <laughs> to nejžádný kompromis. To není kompromis. 11.14. Teda kompromis, ty vole, 11.14. 12. Uh, no tak počkej, taky jinou, st jinou, stávku dáme. Okay. <laughs> mes... Takhle. Hele, dám stávku, že nebude nejlepší střelec Paříže v Ligue 1. Uh, kámo, toho nejdem. <laughs> ne, jo. Já tam verím právě, že Mbappé mu kámo. Nejmá rovině, on se zraní na karneval opět, ale ten Mbappé kámo. Na <laughs> <laughs> <Da> karneval, ty... <laughs> Ne, to... to Nejdeš do toho nie, teda, nie, nie. jakože ani bot, bot versus bot. Ne, ne, ne. BAPE. Myslím si, že jo. A ty pičo, okay. rozmýšlel, že kolik to má BAPE kolo, keď do 46. <laughs> <laughs> BAPE, 61. <laughs> překoná Ronalda v reálu. To, to, to je, že bylo hrozný prej prostě 46 kolo misí. <laughs> to je úplně To je já, vím, já už tam teďka jdu napsat asi bod, ty vole. Tak počkej, pojďme dát nějakou stávku s tou Paříží, sakra. Dneska žádnou nemám. něco A tam Paříž se k tomu nabízí. Se k tomu nabízí. Prej, no. kdo, kdo, dá víc golů, Icardi nebo Messi? <laughs> Kolikrát půjdeme si dole? Ne, to... Tam asi těžko najdeme nějaký kompromis. No právě, no. No takhle možná. Kam postoupí paří v lize mistrů? A to možná nechcem. To nechci asi. Tak asi na to serem dneska. Ne, něco dneska No tak ty vole, tady kámo jedna ráno a ty nebudu vymýšlet ještě další půl hodinu. do toho Messiho, kámo. 12 gólů. A co? Bez s... Nebudu dávat 12, se posral, 12 v životě nedal, ty vole. To, to je, když mu bylo 14, ty vole, tak, tak to dám okay, To Posledná, poslední ti dám, je 13. Ne. Začínal jsi na 10, kámo, chtěl jsi 15, 13. No za začínal jsem na 10, takže nevím, to by trochu ujelo. Ja piče ještě rozmýšlím, kámo. že či se zraní alebo nezraní. Víš, jsem to mal brát hneď po piče. 13, kámo. Uh, no, ale kdybys to hned vzal, tak tak bylo to, no, ale to bylo v emocích. 13. No. Ale to je proto, že, vole, jak tady jokujem. Ne, kámo, 13. aspoň 14. Kámo, 13. 14. 14 a jdu do toho. 13. Začal si na 10, chcel si 15, 13 ještě dávám, jakože, dobré číslo. Ne, kámo, 13. Kálo? 13 ještě berieš, určitě, Ale 13 ještě berieš. 14 už je moja. Či. A to kámo, ale určitě dá, že jo. <laughs> Nedá. Jaká je pravděpodobnost, že, <laughs> že dá prostě v League One vole 12 gólů? No? <laughs> 13. 13 ještě berieš ty. <laughs> ty vole, no, Ale kámo, ale pozri na to. Jdem teda robiť argumenty. Hej. V League no, One no, no pojď. máš reálně. No. když se na to pozrieme, No. Už 5 kůl za sebou, kámo, to může být 33 zápasů. <laughs> no a co? <laughs> tak to už je, víš. Chápu, je v nový zemi a klimatizuje <laughs> se a tak, vole. Dneska z 3 dal ani nemal minutáž. 13, kámo, to je pojďme, dobrá stálka. <laughs> Hele, tak pojďme do toho, ty vole. Yes. Ale, ale mám 10 bodů, když vyhraju a ty máš 1. Jo pičovina. Kurva, Messi, teď ti te, budu fajn, bys to úplně všechno. Ty byče, napíš to stávku. Messi 13 gol a méně. <laughs> a je to v ligu One jenom. Já jsem v ligu Ale když tuto stávku prehrám, tak normálně zomrem. <laughs> <Ako>, to bude fakt <laughs> v <různý laughs> píči. Jako <laughs> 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 to by bylo v píči, jako kdybych prohrál já tu můj a byl by nejlepší pro milík Antonio. Ale tyto 10 bodové stávky jsou dobré, to taky zajímavé trošku. No. Jo. A taky bod zadarmo, no ale se když jako ti to vyjde, tak to je úlet, no. Kámo, tak tuto stávku, když vyhráš, jakože klobuk dole. Ako vážně, to ani ty strelci nebudou tak prostě insane, jako toto tu. Alebo no to strelci kámo proste... by byly úplně stejně. Jako, sorry, já by Antonio vyhrál nejlepšího strelce. Kámo, třeba... ale máš tam stále někoho, to může mu uletět. No kámo. jako Vardyho, jo. Může mu to uletět, jak a před tromi rokmi, kámo. Ale ale kámo, že Messi dá 13 a mění kolo v Ligue Jako to je, kámo, hrozný <laughs> <kámo>, ulet. Jako <laughs> to je, no ty vole. <laughs> Dobre. Kokes. No ale tak mám i... Me, me, Messi mi vyhraje vole, celý rok. <laughs> ne kámo, to je bude v jednastávku. No jako jo, ale... A ty, 40, tak, ty, Messi, ty 44 gólov go... ti asi to. No. no to jo. Ne kámo, tak me, Messi mi viděla 11 bodů letos. <laughs> ne. Uvidíme, uvidíme. Já jakože tak od teďka nepřeju Messi mu. <laughs> Je kámo desetibodovka, ty vole, tam nevohodně, hodně. budu každý zápas paří. Kurva, dopadně se zraní. že se zraní. A nemáme tam žádná klauzule, jo? Ne, 13 je normálně, a je to zranění. Yes, yes, Já verím, že to dá to Je to, zranění by se stejně těžko, jako... No, prostě to by... To by se těžko to dokazovalo, pak by se zranilo na tři měsíce. No, ale takže na tři, ne, ale jsem čekal, že běž zajtra si zlomí nohu a dokonce se to nebude víš. To jsem tak myslel. Jo. No, jasný, takže není no. to tam, je prostě bez. Ne, ne, bez klauzule, bez klauzule. Jestli chceš klauzuli, tak 15. <laughs> bez klauzule. Já věřím, že to dá za 6 <laughs> zápasů a bude <laughs> mít <máš> pokoj. <laughs> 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 Já si taky myslím, že, že se utrhne měsíc, dají tam 15 tiba, a pak pojedeš na dovolenou. No doufám. No ty vole. No dobrý, hele, to jsme skončili podcast na 1.20, pak jsme řešili ty vole o, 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 o dalších 40 minut, jestli mi si dá 12 nebo 13 gólů. <lývány> no, no. no dobrý, hele, tak o, díky všem, kdo koukali, poslechli si naše sázky až sem. Můžete se v komentářích sázet s náma. <lývány>